Máme už 3 hodiny, takže jestli souhlasíte, tak bychom pomalu začali. Já bych chtěla všechny přivítat na dnešním workshopu na konferenci OpenAlt v tracku 1, který je zaměřený na vzdělávání. Taky bych tu ráda přivítala magistru Barboru Jeřábkovou a doktora Pavla Klavíka, kteří budou našimi přednášejícími. Chtěla bych upozornit, že všichni účastníci máte nyní povolené mikrofony. To znamená, že asi primárně na komunikaci v rámci workshopu využívejte mikrofony. Je potřeba si ty mikrofony aktivovat, zapnout. Uděláte to tak, že dvakrát za sebou klepnete na ikonu sluchátek, kterou vidíte pod slajdy. Poprvé se zvuk zcela vypne, podruhé se opět zapne a budete dotázáni na způsob připojení zvuku. Pokud byste se k tomu návodu potřebovali vrátit, je pro vás umístěný i v chatu. Případné dotazy můžete směřovat do chatu. Tak a to bude ode mě všechno a já už předávám slovo. No, a když si tam dáš tu prezentaci. Už na tom pracuji, já jsem si to spletla s mikrofonem. Fajn. Fajn, tak když si to nějak pustíš a nějaký problém? Nemáš mikrofon. Vidíš prezentaci? Vidím. Jo, tak můžu začít, ono teď ještě blbý, že já prezentaci ovládám mezerníkem a on se mi tím zapíná i ten mikrofon, takže... Jo, teď to zase vypadá. No, tak já se do toho pustím. Chceme vám prostě představit tady společně nástroj OrgPad, který vlastně vyvíjíme v rámci našeho startupu a chceme ukázat, jak ten nástroj se dá využívat na podporu myšlení a i jak se vlastně prosazuje u nás převážně teda v Čechách zatím v alternativním školství. Tady máte zhruba, o čem se budeme bavit. Nejdřív prostě si ten OrgPad trochu uvedeme, vysvětlíme si hlavní principy, budete si ho moc vyzkoušet, pak se prostě pobavíme o konkrétních ukázkách, jak se v učitelské praxi používá, jak s ním děti pracovaly, budeme se bavit o vlastně technických řešeních, nějaký praktický ukázky, vyzkoušíte si nějakou další práci a bude hodně prostoru pro dotazy. Tak se posuneme dál. Takže nejdřív bych rád představil nás, tak já se jmenuji Pavel Klavík, jsem jednak teda spoluzakladatel startupu a jednak v roli CTO mám na starosti celou technickou realizaci. Předtím vlastně jsem v roce 2017 dokončil doktorát na matematicko-fyzikální fakultě, kde jsem se zabýval tématem vizualizace vlastně dat a struktur, víc teda z teoretického hlediska, ale ono to s tématem OrgPadu úzce souvisí. Poté jsem rok a půl působil ve vyhledávači Google, kde vlastně jsme se snažili nějakým automatickým způsobem dolovat fakta z internetu a budovat gigantický graf souvislostí. A protože vlastně jsem se chtěl věnovat OrgPadu, tak jsem v Google svoji práci ukončil a teďka přes 2 roky se naplno věnujeme OrgPadu. Tak, já představím teďka sebe, já se jmenuji Barbora Jeřábková, jsem bývalá paní učitelka ze základní školy, z takové malé inovativní školy a já jsem se vlastně k OrgPadu dostala právě skrz moji učitelskou práci. Začala jsem komunikovat s vývojáři OrgPadu, vlastně začalo to mým dotazem k něčemu a ta naše komunikace dál pokračovala a nakonec se to překlopilo do spolupráce. A já jsem nakonec ze školy odešla, abych se právě i mohla OrgPadu víc věnovat.
a mám nad sebou vlastně takový logo, je tam napsaný Education, Technology a Art a je to takové moje motto, že se snažím propojovat vzdělávání, technologie a umění. A OrgPet je vlastně něco, co mi hodně pomáhá to realizovat a skrz který jsem se vlastně i tady k tomuhle motu dostala, nebo svýmu takovému životnímu zaměření. Vystudovala jsem učitelství výtvarné výchovy a vizuální tvorby, což je poměrně zásadní informace, protože až já budu dál mluvit o OrgPedu, tak vlastně uvidíte, že tady to moje zaměření se tam dost odráží a ta moje zkušenost. S tím souvisí i můj výzkum, který jsem shrnula ve své diplomové práci. Bylo to o interpretaci výtvarného projevu vlastně z psychologického hlediska. Byl to výzkum, který trval téměř 6 let a byl hodně intenzivní. A vlastně ty principy, které jsem tam pojmenovala a objevila, tak jsem začala nacházet i v OrgPedu. O tom budu dál mluvit. Moje praxe pedagogická je taková hodně různorodá a široká a nejvíc se vlastně specializuje na nějaké inovativní vzdělávání a na nové metody a na využití technologií ve výuce. A jinak v OrgPedu dělám všechno možné, protože vlastně nejsem programátor, ale jsem takový jako tvůrce a protože i sama jsem vlastně se dostala do kontaktu s OrgPedem nějakou komunikací, tak teď mám vlastně komunikaci se zákazníky na starost a školím OrgPed a dělám prostě, já nevím, testuju a prostě dělám všechno možný. Taková holka pro všechno. No, tak ještě bych rád představil zbytek týmu. My jsme vlastně 4 zakladatelé. Vlastně na fotce zleva je vedle mě moje manželka Kamča, která má v OrgPedu na starost design a uživatelskou přívětivost. Pak je tam Adam, který vlastně vedle programování se nám ještě stará o infrastrukturu, aby naše servery hladce běžely a všechno bylo bez problémů. A nakonec vpravo je CEO Víťa, který prostě má na starost vlastně komunikaci se zákazníky, propagaci produktu a i pomohl celý ten náš tým vlastně postavit. Tak co je to teda ten OrgPed? Vy ho tady vidíte vlastně celou dobu. Je to nástroj na zapisování a sdílení informací ve formě sítě. Jo, takže prostě vy máte takovýhle prostě plátno před sebou, tam si můžete prostě rozmístit myšlenky, uspořádáte si je do sítě, dáte si propojení mezi nimi a máte prostě takovou plochu, v který můžete pracovat. Jak to teda celý funguje? Ta klíčová věc je, že OrgPed jako nástroj se napodobuje fungování mozku. Mozek taky funguje ve formě sítě, kde vy máte prostě ty jednotlivé myšlenky mezi sebou složitě propojený a OrgPed vám umožní tuhle tu síť umístit před sebe a potom s ní pracovat. A ještě jako vedlejší produkt jeho používáním lépe pochopíte vlastní hlavu. To nám dost často lidi říkají, že zhruba po tak 10 hodinách se jim práce v OrgPedu se jim hodně změní způsob, jak přemýšlejí. Otec té původní myšlenky byl můj neoficiální vedoucí na doktorátu na matfizu, docent Zdeněk Hedrlín, který působil na matematicko-fyzikální fakultě a zhruba 40 let se zabýval problémem, jak využít počítače k tomu, aby se lépe zapsal a pochopil vlastní myšlenky. No, jinak docent z Hedrlín byla veliká osobnost vlastně český matematiky a nejen matematiky. On zhruba prvních 40 let se teda hodně věnoval matematice. Byl jeden z tvůrců teorie kategorií, což je matematická disciplína, kterou pomohl vybudovat. Taky byl zakladatel školy grafů v Čechách a na Slovensku, takže prostě dneska všichni ty lidi, kteří se zabývají teorií grafů, tak jsou jeho žáci nebo žáci jeho žáků a tak dál. A pak zhruba posledních 40 let života se místo čistou matematikou zabýval aplikacemi matematiky ve všech možných vědeckých odvětvích. Například pomohl vybudovat moderní českou sociologii. Jeho žáci jsou třeba majitelé firem Mediana Scio, které určitě znáte.
Zabýval se také v medicíně matematickými modely buněk, například zkoumáním rakoviny, a také ho velice fascinovalo fungování hlavy, které prostě se snažil modelovat až nějakých modelů neuronů, až po jako vyšší matematické modely, čehož ukázkou je i tento nástroj OrcPed. To je vlastně nástroj na podporu myšlení, můžete si tam prostě zapisovat myšlenky, lépe si věci urovnat. On teda používal historicky tenhle ten prototyp, co mu vytvořil jeden jeho doktorant, a měl tam prostě gigantickou síť myšlenek, kde si každý den prostě zapisoval, co nového viděl, nebo napadlo, nebo s kým se potkal. No, takže vlastně já jsem se k tomu OrcPedu dostal jako jeho student, my jsme se o tom prostě hodně bavili a pak jsem si to sám vyzkoušel a zjistil jsem, že OrcPed funguje přesně jako moje hlava a že prostě vlastně si od té doby nedovedu představit pracovat v čemkoliv jiném. Takže jakoby, kdybych to měl nějak popsat, tak práce v OrcPedu jí vlastně odpovídá esenci matematického přemýšlení, že když si prostě vezmu třeba výuku matematiky ve školách, tak hodně nešťastně se to vlastně celé zredukuje na to, že se učí matematické symboly a pravidla pro jejich upravování, ale to prostě to podstatné není. Daleko důležitější část matematiky, kterou bych nazval matematikou užitečnou pro běžný život, je umět například rozkládat, spojovat problémy, hledat souvislosti, anebo zjednodušovat, že v něčem mám prostě chaos, ale postupně na tom pracuju a zjistím, jak to urovnat a zjednodušit. Jo, a tohle je přesně to, na čem je OrcPed postavený a to, co ve vás OrcPed trénuje, vlastně vám to usnadní. Takže prostě kdykoliv, když mám nějaký hodně složitý problém, tak si ho prostě vyndám z hlavy ven, dám si ho před sebe, tím si osvobodím svoji mentální kapacitu, že nemusím prostě všechny ty nápady žonglovat v hlavě, ale prostě vidím je před sebou, můžu o nich přemýšlet a koukat na ně z jiného úhlu a objevovat nové souvislosti. Tak další pilířem je, že my děláme nástroj pro každého, jo, takže nejenom, aby to bylo prostě pro nějaké akademiky, který to řeší nějaké složité problémy, my chceme, aby to mohl použít opravdu každý, takže snaha je, že vlastně dneska u počítače jste strašně přehlcený spoustou blbostí, který opravdu nikdo vlastně nechce řešit, nejsou důležitý. Takže my chceme, aby OrcPed prostě vypadal nějak takové, že máte prostě obrovské panely plné funkcí, kterým nikdo vlastně nerozumí a nikdo je používat neumí. Tady je naší velkou inspirací Steve Jobs. Ostatně jeden z mých oblíbených citátů od něj je, že když oni vytvářeli Macintosh, tak dělali počítač pro lidi, kteří ho chtěli používat a ne se ho chtěli učit používat. Takže naše snaha je, aby se si prostě k OrcPedu mohli sednout, nemuseli prostě se nic složitě učit, zjistit, čím vás ten systém nezatěžoval, odstínil vás očech hloupostí, abyste se mohli soustředit na to, co je pro vás to hlavní a důležitý. A to je prostě řešit váš problém, urovnávat si vaše myšlenky. No, takže to je vlastně ta naše jakoby snaha prostě všechno možné odstínit a zbavit se toho. Tak bychom si mohli ten OrcPed společně vyzkoušet. Já si přivezmu slovo a provedu vás tím. Já jsem si to zapomněla, že mám ještě jeden krok. Vy teďka, pokud nemáte účet v OrcPedu, tak bude nejlepší, když si založíte účet. A my teďka uděláme takovou krátkou aktivitu, zkusíme si vytvořit vlastně nějaký takový drobný materiál v OrcPedu a tím pádem se naučíte základní funkce. Já mám tady připravený svůj účet na to, takže vy půjdete na orcped.com. A teďka bych jenom ještě chtěla, než to všichni tam naklikáte, tak bych jenom chtěla upozornit, že kdyby teďka v tu část někdo měl s něčím jakýkoliv problém, tak se normálně odmutujte a uklidně položte otázku, zeptejte se nás, my vám pomůžeme, kdybyste měli nějaký technický problémy nebo nevěděli, co a jak. Takže teďka pokud jste na orcped.com, tak tady máte velký oranžový tlačítko Register.
Můžete ťuknout na to registr, já už, protože tam účet mám, tak si dám login, ale ono by vám stejně fungovalo obojí. A teďka máte možnost buď se přihlásit přes účet existující, co máte na Facebooku, anebo přes Google účet, to je jednodušší. Můžete ale použít i svůj e-mail, tady napsat svoji e-mailovou adresu a vytvořit si heslo, ale potom vám na váš e-mailový účet, na vaši e-mailovou, do e-mailu prostě vám přijde potvrzovací link. Takže na ten musíte chvilinku počkat, ale ono by to tam mělo být poměrně rychle. Tak já použiju Google. A ve chvíli, kdy se zaregistrujete, tak byste měli vidět něco takového. Já tady mám už jednu org stránku, když jsem natáčela tutoriál, ale jinak byste vlastně tady měli úplně prázdný. Já chvilku ještě nechám vám čas, abyste všichni si to naťukali, jak potřebujete. Tady vidíte, že já mám účet, který nemám, kde nemám vlastně, mám tady prostě tu volnou verzi OrgPedu. OrgPed, můžete si ho zakoupit, můžete mít vlastně více možností v té placené verzi, ale můžete ho používat i zdarma s určitýma omezeníma. Takže tady je vlastně účet, který používám zdarma. Tak pokud už jste tam, já teďka už budu pokračovat. Kdyby někdo náhodou ještě nebyl hotový, tak zakřičte, jo? Abyste potom stíhali. Teďka si vytvoříme první dokument, první org stránku. Vy pravděpodobně tam ještě máte, že vám tam skáčou takový ty tooltipy přes obrazovku. To můžete škrtnout, to prostě dáte jako pryč. To je vlastně pro nový uživatele, aby věděli, co, jak se tam používá, tak toho si teďka nemusíte všímat. A objeví se vám to tam ještě při vytvoření té nové org stránky potom, si myslím. Tak, teďka, když si budete chtít vytvořit novou org stránku, tak ťuknete na něco zeleného. Buď tady, jak je vpravo nahoře, ta nová org stránka, anebo tady to zelený plus. Teďka na vás vyskočí pravděpodobně ten tooltip, tak ho dejte pryč a potom uvidíte tohle z toho. Tady si můžete napsat nadpis, vlastně název třeba to je docela dobrý, název vaší org stránky, vašeho dokumentu. Můžete si tady dát popis toho dokumentu a nějaký štítky, které vám potom pomůžou vyhledávat ten dokument. V tuhle chvíli se tím ale nemusíte vůbec zabývat a můžete dát klidně zavřít. A můžete se k tomu kdykoliv vrátit vlastně tím, že ťuknete tady na ten název nebo na tu tušku. A můžete si to znova upravit, jak budete potřebovat. A teďka už vidíte první instrukci, že máte dvojklikem vytvořit buňku. Takže já teďka vám dám za úkol, aby vlastně to, co si tady budeme vytvářet, aby vám něco vzniklo, byť to bude taková drobnostka. Můžete si vybrat třeba svoje oblíbené jídlo nebo oblíbený zvíře a můžete si vytvořit takový jako mini materiál o vašem oblíbeném jídle. Já bych dala jídlo. A v mém případě je to rozhodně čokoláda. A, takže, což byl i mimochodem můj první jako zásadní dokument Forperu o čokoládě. Takže já si vytvořím buňku a napíšu si tady čokoláda. Jo? Vlastně tím, co jsem vytvořila tu buňku, tak jsem rovnou mohla psát nadpis, bliká mi tady kurzor. Když bych chtěla teďka napsat něco do té buňky, tak ťuknu do toho rámečku a můžu začít psát. Tady vidíte potom nabídku textového editoru, kde můžete vlastně ten text nějakým způsobem si upravit, tak jak to je prostě nějakým způsobem standardní v textových editorech. Pak jsou tady ještě nějaké další věci, k tomu se ještě dostaneme. Buňky můžete spojovat, a to tak, já tady mám vlastně teďka buňky dvě, můžu tady ještě třeba něco napsat, třeba čokoládový, třeba hořka, no. Hořka. Tak a teďka, když bych to chtěla spojit, tak najedu na tu buňku a teď se mi nahoře objeví tenhle panel. Tam mám několik nabídek. Když najedu na tuhle tu šipku, ťuknu a táhnu, tak vlastně potom najedu na tu druhou buňku,
pustím a jsou spojený. Stejně tak můžu vytvořit i novou buňku tím, že takhle táhnu a pustím to do té plochy. A ta buňka už tam zůstane, už je to vytvořený, takže já můžu dát třeba mléčná a bílá. Probíču. Tak. Všimli jste si, že se po stránce pohybuju tím, že kliknu a táhnu za plátno a můžu vlastně kolečkem myši oddalovat a přibližovat. Velice pohodlně. Můžu taky vzít buňku a můžu ji libovolně přemístěvat tímhle způsobem. Když udělám to, že buňky dám přes sebe, tak oni se mi sami rozjedou a najdou si svoje ideální místo. Tak. Další teďka věc, která je hodně důležitá, je barva. Barvu navolíte tak, že zase najedete na buňku, uvidíte tady ty dvě Ačka, ťuknete na to a tady si můžete zvolit barvu, která se vám líbí a taky font, velikost fontu, který se vám líbí. To stejné se dá udělat i u těch spojů tímhle způsobem. Třeba, pokud bych chtěla, aby všechny buňky nové, které budou vznikat, byly třeba růžový a ne modrý, jako to mám teďka, tak půjdu tady doprava nahoru. A tady vpravo nahoře si navolím takzvaný globální styl. Takže jsem na růžovou a chci třeba, no nechám si tady tu střední, ale chtěla bych třeba, aby všechny spoje byly bez šipky a aby byly tlustý. Tak, teďka tady třeba udělám, já nevím, bombony. A Lidka. Tady je Kutnohorská u nás, kde bydlím. A tak. Nebo Lind, že? Bychom tam neměli product placement. Tak. Fajn. Další úplně strašně moc důležitá věc, zvlášť pro děti, ale vlastně úplně pro všechny, jsou obrázky. Obrázky se sem vkládají hrozně jednoduše. Ideální bude, když si rozkliknete nahoře další záložku a vyhledáte si nějaký obrázek normálně na Google. Zase, kdyby kdokoliv nestíhal nebo nevěděl, tak prosím vás se ozvěte, jo? Tak a mně se teda úplně strašně líbí to bomboniera. A teď jsem rozklikla. Já ten dřív udělám takhle odsaď a pak teprve. Tak vyberte si teďka nějaký obrázek, který se vám líbí. A nejlepší je, když si ho rozkliknete, když nebudete používat ten náhled, ale vlastně si to takhle rozkliknete. O, to je dobrý. Rozkliknete. A teďka bacha. Teďka vezmete ten obrázek, ťuknete na něj a nepouštíte myš, jo? Normálně levým tlačítkem myši ťuknete a táhnete. Teďka nic nepouštíte nikam a najedete na záložku, kde máte ten orgpad. Ono se vám to přeblikne, furt to držíte, držíte. Najedete na boňku, kde chcete tu čokoládu mít a pustíte. A je to tam. Takže já to ještě zopakuju. A teďka tam dáme třeba s Pepou, jo? Takže ťuknu, držím, táhnu, nic nepouštím, je to, jo. Najedu na záložku s orgpadem, přeblikne mi to a já pustím. A buď můžu pustit do buňky nějaký, anebo jenom do plochy a ona se mi nová buňka vytvoří s tím obrázkem. Co ještě doporučuju, to vás naučím, to je taková blbůstka. Strašně mě baví používat v Orpedu GIFy, protože tady fungují. Je lepší vyhledávat v angličtině, takže já, když si dám čoklit, už to tady vidíte, už jsem to jako učila několikrát, takže dám si čoklit a dám tam GIF, jo. Najdu si nějaký, to asi vypadá jako něco, co chci. Dobře, teďka vidíte, že tady mám animaci GIFovou, jo. Nebo třeba tohle. Já to zase úplně stejně jako ten obrázek. Chytnu, táhnu, pustím si to do nějaký buňky nebo do plochy. Někdy ty GIFy mají trošku, některé ty GIFy mají, jsou problematické, takže tam dám nějaký jiný. Ne. Fajn. Teď vidíte, že se mi to tam hejbe, že mi tam ta animace funguje.
třeba ještě tohle. A tak. Já vás teďka chvilku nechám tahat si obrázky a pak vám ještě ukážu, jak se tam vkládá video. Můžete si vyzkoušet různé barvy, různé možnosti, různě se s tím zablbnout. Já třeba i ráda hodně si vytvářím vlastní obrázky v grafickém editoru. Nebo teďka jsem začala i dávat do Canvy Orchpedii prvky, abyste si mohli vytvořit vlastní obrázky velice jednoduše. Můžu se ještě jednou zeptat, jak se udělá ta šipka mezi těma dvouma kartičkama tím úplně nejintuitivnějším způsobem? Mně jde ten přes ty, že na to kliknu a kliknu na šipečku pak na druhej, ale tam byl ještě ten jeden někde v tom učícím boxíku na začátku. No, teďka nevím, co myslíte. Myslíte teďka to, co teďka dělám? Jo, takhle. Jenom to chytnete a táhnete a potom to pustíte na tu buňku, jo? Ono vám to tam tak jako zajde. A už se to spojí a už to zůstane spojený. Okay. Díky. Prosím. Existuje potom ještě v Orchpedu různé klávesové zkratky, které usnadňují práci s Orchpedem, ale abychom to neměli moc dlouhý, tak to vám teďka nebudu ukazovat, vám možná ukážu u té druhé aktivity, tam by se vám to asi hodilo, ale na konci vám poskytnu takový mini návody, kde máte soubor všech těch skrytých funkcí a pomocníčků. Tak, teďka vám ukážu ještě, jak se sem vkládá video z YouTube. To je jedna z nejsnadnějších způsobů, jak si vložit video. To video vám bude potom přímo v Orchpedu fungovat, budete si ho tady moc pustit, což je strašně fajn, třeba když si děláte výpisky z videa. Já si dám YouTube. Tak, najdu si nějaký video o čokoládě. Aha, nechci. Tak, tady. Od nejdražší čokoládě na světě. Dárková sada. Tak, fajn. Přeskočíme. Dobrý, reklama tam, necháme reklamu. Dobrý je, že v Orchpedu reklamy nejdou. Takže když budete potřebovat třeba si udělat nějakou prezentaci, mít tam video, nebo já jsem to využila třeba, když jsme o Vánocích si pouštěli koledy, tak jsem si to přehrávala z mobilu z Orchpedu, aby tam nebyly reklamy. Tak, video se vkládá do Orchpedu velice snadno. Stačí si jenom takhle z toho URL řádku vzít adresu. Můžete samozřejmě i přes to sdílení, ale ještě jednoduše je to prostě tady odsaď. Dáte Ctrl-C, když to máte označený, jdete zpátky do Orchpedu. A teďka bacha. Tady udělám nejdražší. Tak, teďka ťuknete do toho bílého, aby se vám otevřela nabídka editoru, jo? A teďka se dívejte, teďka ťuknete na tohle sto, kde je vlastně ikona toho videa, toho filmu. Je tam napsaný Insert Media. Ťuknete na to a dáte jenom Ctrl-V. A OK. A to všechno. Já to ještě zopakuju, jo? A už tam mám video, můžu si ho přímo v tom pustit. No, tak doufám, že to teďka nevypálilo někomu uši. Tak, já to udělám ještě jednou. Jdete do buňky. Mám ve schránce, zmáčkla jsem předtím Ctrl-C tady. Jdu do buňky, zmáčknu Insert Media a dám Ctrl-V a dám OK. A je to tam. Teďka vidíte, že když já nemám nadpis na buňce, tak se mi nezavírá. Když vlastně refreshnu stránku, tak vlastně ty buňky, které nemají nadpis, tak jsou pořád vidět, jsou otevřený. A ty, co nadpis mají, tak mají stín, pokud teda vevnitř ještě něco je a dají se rozkliknout, tak mají okolo sebe stín. A ty buňky, které pod sebou stín nemají, tak nemají žádný další obsah. Teďka jsem si to dala do čtecího režimu, což je něco, co do budoucna vyřešíme designersky líp, aby vlastně nebylo nutné přepínat. V tuhleto chvíli tady máme vpravo nahoře editační mod a čtecí mod.
Takže v tom čtecím modu je jednodušší vlastně si potom prohlížet tu stránku, aniž by se vám někde otvíraly ty editory a tak. Nebo jste omylem na něco klikli a změnili to. Tak, teďka bych se chtěla zeptat, jestli má někdo nějaké otázky ohledně té tvorby. Jestli všem všecko fungovalo. Vypadá to, že dobrý. My jsme vlastně, když jsem začala pracovat s Orgpedem ve své pedagogické praxi, tak jsem to dělala s dětmi na prvním stupni a zvládali to velice obstojně, bez problémů. A to jsem vlastně, je to zdaleka neučila takhle, jak to teďka učím vás, jenom jsem jim řekla, tady máte Orgped. A jenom dvakrát ťukni a tady to svoje a hotovo. A byli schopni v tom udělat úžasné věci. Tak jo, kolik máme hodin? My jsme skončili dřív, než jsem čekala, což je jako fakt dobrý. Tak, vidím, že tady píšou nějaký lidi zprávu, tak já ještě počkám, co tam přistane. Pavle, nezapomněla jsem na něco? Dobrý. Až se podívám na ty zprávy, tak potom bychom si udělali krátkou pauzu, protože to máme dneska docela dlouhý. Ještě nás čeká nějaké povídání a druhá aktivita, tak abyste se mezi tím stihli dojít na záchod, dát si kousek čokolády a protáhnout se. Jo, já už teďka čtu první otázku, jestli se to dá uložit nebo zálohovat. Pavle, můžeš odpovědět na tuhle otázku, prosím tě? Jasně, jakoby přímo soubory, které byste něčem jiným zobrazili, ono se to uložit dá, se to dá vyexportovat, ale prostě nemáte, nebudete být žádnou jinou aplikaci, která ty naše soubory načte. Ani neznám jako žádný program, který by měl podobné možnosti, že by se ten export dal udělat. Nicméně pokud si chcete třeba pořídit PDF z toho, jako obrázek, tak se dá prostě použít přímo funkcionalita v prohlížeči. Například Chrome umožňuje tisk do PDF nebo udělání screenshotu. A další možnost je, že můžu ten dokument skopírovat do schránky a vložit do nějakého jiného programu. Například se dá docela jednoduše exportovat do Microsoft Word nebo do Google Officeu, ale v tu chvíli se vám ty obsahy vloží v náhodný pořadí, ten diagram sám o sobě zachovaný není. No a výhledově prostě plánujeme lepší exporty, ale prostě nemá to zase takovou prioritu z pohledu vývoje. Děkuju. Jinak na to, jak exportovat potom na konci, mám pro vás nachystaný odkaz, kde máte návod, jak na to. Tak. Pavle, vidíš ten dotaz? To je na tebe. Já zase odpovím. Takhle ten formát náš interní je IDM, co je to celý napsalý v Clojure, což je něco takového jako trochu lepší JSON. Takže pokud jako byste si chtěli programovat, tak prostě můžete na konec té adresy dát lomeno download a stáhnete si dokument v IDNu. Takže jako nějaký automatický procesing toho by se samozřejmě dal dělat. Ale jakoby záleží prostě, jestli zrovna tohle to chcete dělat. Výhodově jako bude třeba, budou věci jako API a další věci. Jako určitě to bude hodně super. Já teďka tady vidím spoustu dalších otázek. My budeme mít ještě prostor na otázky na konci, nicméně teďka vlastně měl být prostor na přestávku. Takže klidně, pokud chcete, můžeme jako na ty otázky odpovědět teďka, s tím, že prostě pokud ostatní chtějí, tak si můžou prostě odskočit nebo cokoliv. Je tady otázka, jaká je pozice Orgpedu mezi ostatníma prezentace, například prezimyšlenková mapa. Teďka opět nechápu tu otázku, co je tím přesně myšleno, tou pozicí, jako jestli
Možná poprosím o upřesnění. Určení. Jo, tak o tom se tady budeme bavit právě za chviličku. Po té přestávce budeme mluvit o tom, co se v ORPEDu odehrává a jak funguje. A to vlastně souvisí i s tou otázkou další, v čem je to lepší nebo jiné než prezi. Vlastně ORPED má určitý funkce, který nemá žádná jiná aplikace. A vlastně vznikla i na úplně jiných filozofických základech, o kterých já budu, nebo které budu hodně přibližovat vlastně v té další části. Ty funkce jsou především dynamika a taky ta jednoduchost, o které jsme už tady nějakým způsobem mluvili. A ta dynamika je jako hodně podstatná a důležitá, byť třeba se může teďka na první pohled zdát, že je to jako jedna taková drobnost dílčí, ale vlastně ona zásadním způsobem ovlivňuje celé fungování té aplikace a vlastně i možnosti práce v té aplikaci, o čemž zase budu mluvit ze své praxe. A možná by to Pavel ještě nějak doplnil. No, tady to, tak první dotaz, jakoby vůči prezi, tak prezi je prostě prezentační nástroj, kde máte nějaký grafický plátno, tam si prostě nagrafíte tu prezentaci a pak si v tom jako uděláte kameru a ta vás jako provází. V ORPEDu se dají dělat prezentace, ostatně, že to tady Baruš provítá, ale je to pouze jenom jedna z funkcionalit. Vy si v tom ten dokument můžete vytvořit, pracovat s tím, můžete ho taky prezentovat. Oproti prezi je tohleto hodně jednoduchý a jako je to prostě jenom jakoby funkcionalita navíc. Jo, takže ORPED není pouze prezentační nástroj, je to nástroj, v kterém se dá dělat celá řada práce, prostě nám nahrazuje spoustu nástrojů u počítače už dneska. Co se týká myšlenkových map, tak o tom bude Baruš mluvit za chvilku, to srovnání, co jsou to myšlenkové mapy a v čem se ORPED liší. Já si teďka trošku hraju, aby bylo prostě vidět, jak ten ORPED funguje, jak vlastně tam ty jednotlivé prvky jsou dynamické a to je vlastně něco, co umožňuje v té prezentaci, v té práci způsob fungování, který prostě není, jak bych to řekla, kdyby tam nebyl, tak tam není možné dělat to, co tam je možné dělat teď. Tak. Jo, ty jsi, Pavle, sdílel svoji org stránku. Co je tvoje oblíbené jídlo? Dobré odpoledne, slyšíme se, můžu chvilku? Ano. Já zkusím posílit trošku ten mikrofon. Mně nějak unikla ta představa, vytvořím něco a nemám to kam uložit. To potom nějak nedává smysl, protože pokud v něčem pracuji a udělám nějakou část, nějaké dílo, prostě něco zbuduju, a nemůžu ho uložit, tak ho vlastně zahodím. To se mně nezdá. My jsme to mluvili o exportu, ale co se týče ukládání, tak vlastně se nám to ukládá automaticky. Teďka má někdo zapnutý mikrofon. Děkuju. Jo, takže já teďka, když půjdu zpátky, možná vás poprosím, abyste si zapnul mikrofon, protože to vás bíjí. Tady, když se vrátím zpátky, vlastně kliknutím, ono je fajn, že jste to řekl, protože já teďka aspoň na tohleto jsem zapomněla, jo. Když se vrátíte zpátky tady kliknutím na to logo, tak vlastně vidíte, že už ta stránka je už uložená. Vidíte ji tady, když já se tam vrátím, udělám tam třeba takhle další tři buňky a hnedka se vrátím zpátky a jdu zase zpátky, tak vidíte, že už tady ty buňky jsou, jo, že se to hnedka ukládá. Prima. Ono totiž, jak byl ten dotaz orientovaný na ten export, tak jsme zapomněli tohle říct. Takže fajn, že ukázat download. Jo, Pavle, asi to řešiš ty. Když tak, no, jestli to ukážeš, jako prostě otevři tu stránku nějakou. Myslíš jako přes to Ctrl-P? No ne, download. No a ten download se musí napsat před otazník, protože to tam to je pane. Takže to jsem to nedělala, jo? Takže píši takhle, jo? Ne, před otazník. Aha,
Takže download, jo? Takhle. Ne. Já to neukážu, prostě tam je otazník token, že jo? A to jsou parametry. No, jasně, tady. Otazník se musí napsat lomeno download. Lomeno download. Jo. Prostě něco naučím. Tak, a ještě něco? No, a to je všechno. A teď se nám prostě stáhne soubor a ten se dá prostě otevřít. A je to prostě normálně čitelný, jo, to je hodně podobný JSONu. Jako tohle není to jako funkcionalita, kterou my máme někde jakoby vystavenou úplně, protože se ten formát může v čase trochu měnit a trochu měnit se bude, ale jako používat to ne, když byste ty data třeba chtěli exportovat. Jo, tady vlastně ještě, jo, jsem zapnutá. Tady je ještě možný exportovat vlastně přes Ctrl-P do vektorového PDF-ka, což tady se musí nastavit potom samozřejmě, aby to vypadalo nějak normálně. Jo. Třeba si to nějak srovnat tady ještě, kde to bylo ty... Kde to je ta grafika? Jo, tady grafika na pozadí a tak. Takže tady se to dá vlastně exportovat, když si to tam porovnáte a... Pak jsou tam ještě nějaké další možnosti, které máme teda v návodu, které potom dáme k dispozici. Tak jestli nemá už nikdo žádný otázky, tak bychom se dostali dál. Tady si to asi můžu shodit. Teďka se dostaneme k těm několika tématům, který už jsme tady nastřelili. A ono to už se souvisí vlastně s tím, proč já jsem se vůbec do Orchideu zamilovala a proč mám tak ráda. A proč vlastně nepoužívám jiný nástroje. Není to o tom, že bychom tvrdili, že... Jo, že bychom byli nějaká jako sekta, která tvrdí, že jsme jediný správný. Ale zaměřujeme se na způsob práce, který prostě, kvůli kterému ten OrgPad vznikl. Takže nebylo to tak, že jako jsme si říkali, jsou jako myšlenkový mapy, tak uděláme nějaký zajímavý program myšlenkový mapy, ale bylo to vlastně tak, že hele, existuje tady nějaká potřeba, jak komunikovat se svou hlavou, jak pracovat s myšlenkama svobodně. A takový nástroj by měl vypadat takhle. Takže já, když jsem ale na OrgPad poprvé narazila, tak to bylo z toho důvodu, že já jsem chtěla ve třídě vytvořit takovou nástěnku. Vzniklo to z té potřeby, to bylo zhruba před 2,5 lety, kdy jsem s dětma chtěla vést projektové vyučování tím způsobem, že bychom si dali nějaký téma a z toho tématu bychom se dostávali do dalších témat takovým způsobem, že vlastně ty děti kladly otázky, měly nějaké asociace, co je k tomu napadalo, byly zvědaví. A vlastně skrz tady jejich zvědavost a otázky my jsme se dostávali do dalších témat. Potom jsme se jim věnovali do hloubky a vlastně jsme tím obsahovali různé výstupy z rámcového vzdělávacího programu. A po nějaké době jsme si všechny ty témata takhle napsali na papírek. Bylo zajímavé, že díky tomu, že jsme si to asociovali, tak si to ty děcka fakt dobře pamatovali. O čem jsme se bavili, jak to spolu souviselo. A dali jsme to dohromady takhle na koberec. A já jsem si říkala, tyjo, tohle mi fakt dává smysl, protože to mají v souvislostech, mají to na základě toho, co je napadlo a fakt si to pamatujou. Takže jsem to chtěla aplikovat potom do výuky celkově a další školní rok jsem si nachystala takovou myšlenku, že si vytvořím obrovskou nástěnku ve třídě, kde budeme schraňovat všechny takové jako různé témata z různých předmětů a budeme si je propojovávat a pracovat s nima. Já jsem strávila hroznýho času tím, že jsem se snažila vymyslet technické řešení toho. Vymýšlela jsem prostě nejdřív jako magnetickou barvu na tabuli, pak mazací barvu, teda na zeď, pak mazací barvu, pak prostě, jo, fakt jsem seděla v té třídě několik týdnů, koukala jsem na zeď a vymýšlela jsem, co s tím. Pak se mi teda koupili magnetickou nástěnku velkou takhle a tohle je první pokus. A okamžitě mi bylo jasný, že to nebude fungovat, že to je prostě mrňavý,
A problém byl veliký právě v tom, že, a ten problém mimochodem se nachází i v jiných aplikacích, že ve chvíli, kdy chcete něco přidat do toho obsahu, co už tam je, tak my bychom museli to všechno přelepit, přemazat a prostě by to nefungovalo. Každopádně já jsem se pokusila ještě to řešení jako vylepšit, vymyslela jsem systém nějakých kartiček zalaminovaných, měla jsem velice promyšlený systém barev, který byl mimochodem dost podobný s těma barvama, co jsou teďka tady, že jich bylo nějak podobný bylo tím množství. A tady to už je jenom pozůstatek toho posledního řešení. Pozůstatek je to, protože když jsem objevila OrgPad, tak jsem to s takovou velkou úlovou všechno servala a přepsala jsem to do OrgPadu a nevyfotila jsem si to. Ale to je akustický panel ve třídě, na který jsme to lepili, pak ještě proto byl prostor na stěně nahoře a stejně jsem si říkala, to se tam prostě nevejde. A tady to je obyčejná tuška, kterou jsme prostě dělali spoje. Nemohla jsem vymyslet žádný způsob, jak ty spoje jako vyrobit. To jsme gumovali různě, no bylo to prostě úplně strašný. Takže jsem potom narazila na ten OrgPad a začala jsem ho používat vlastně místo té nástěnky. Ale průběžně, vlastně velice rychle, jsem začala OrgPad používat ještě úplně jiným způsobem. Tohle to je vlastně učebnice, kterou jsem napsala, vlastně je to učebnice taková o čokoládě. Byl to takový rozcestník různých zajímavých zdrojů o čokoládě, který vedly do dalších témat, prostě věda, matematika, čeština a tak dále, angličtina. A měla jsem to vlastně takhle i pro děti vytištěný vlastně skrz ten export do toho PDFka. Využívala jsem to teda pro tvorbu výukových materiálů, ale využívali to potom i děti pro tvorbu materiálu, což mě dávalo obrovský smysl, jelikož děcka, když třeba měli nějaký svůj vlastní průzkum na nějaký téma, tak oni třeba začali psát něco do Wordu, třeba o nějakém zvířátku, o koale třeba, jo. Našli si tam obrázek, teďka ten obrázek jim skákal takhle všude okolo, že? A teďka tam začali něco ťukat, ale vždycky se zadrhli a nevěděli vlastně, co s tím dál, jak pokračovat. Když začali tvořit tomu OrgPadu, tak jim přicházelo spoustu nápadů, to za chvilku ještě ukážu. A další věc bylo, že pro ně bylo hodně smysluplný, že mohli ten dokument zveřejnit, což vedlo i k tomu, že museli k tomu přistupovat hodně zodpovědně, nedávat tam nějaký citlivý data, pracovat dobře se zdrojema, s gramatikou, že jo, a tak dále. Takže to jim dávalo větší smysl, než když si udělali nějaký plakát a dali to na chodbu do školy. Že vlastně oni si říkali, jo, teďka to můžou číst nějaký další lidi a můžou si vlastně z toho něco dozvědět. Děti vlastně byly těmi, kteří mě pomohli pochopit, o čem OrgPad je. Protože já jsem jim na začátku dala nějaké instrukce, jak mají v tom OrgPadu tvořit, ale oni nebyli schopní ty instrukce dodržovat. A já, když jsem se setkala s tímhle, s prací tohohle kluka, tak mě došlo, proč to tak bylo. Já vám ji ukážu. Tohle z toho vytvářel chlapec ve čtvrtý třídě, dělal to úplně sám. A já, když jsem to viděla, tak jsem si říkala, Ježkovi oči, co to tady je, teď jako to nemá žádnou logiku. Tak jsem si říkala, tohle to už bylo v době distanční výuky. My jsme s tím začali ještě předtím, než se zavřeli školy a tohle to už bylo během toho. Tak jsem mu říkala, hele, pojď, sejdeme se na Zoomu a ty mi řekneš, jako, jak jsi to myslel. Jo? Protože já už jsem si říkala, hele, ty jsi nesplnil zadání, ale pak jsem se zarazila a řekla jsem si, ne, nejdřív si ho poslechnu, jak to jako teda myslel. A on mi začal o tom vyprávět. A já jsem úplně žasla, protože on každý ten spoj, který tady vidíte, tak on skrýval příběh. Ty jednotlivé souvislosti, které opravdu na první pohled se můžou zdát být hrozně nahodilý, tak on mi prostě vyprávěl, jak něco zažil a vlastně kvůli tomu se s tím setkal a tak. A já jsem to dítě znala už 3 roky, vlastně no přes 3 roky. A až tady jsem pochopila, jako co se v něm skrývá, jaký má schopnosti. A hrozně moc jsem ho poznala. Mimochodem tady ten kluk pracoval ještě třeba s dalším kamarádem a oni si spolu mezi sebou říkali, jak se díky OrgPadu mnohem víc poznali. Jo. A já jsem pochopila, že musím k tomu přistupovat úplně jinak, že musím dát dětem svobodu, jak oni v tom tvoří. A potom vlastně oni budou mít příležitost ukázat, co v nich dříme a využívat to, co oni znají, to, co zažili. Pracovat vlastně se svýma schopnostma. Samozřejmě potom některé děti potřebovaly větší podporu, větší konzultaci a to už bylo prostě o nějakém individuálním přístupu. Druhá taková zásadní práce pro mě bylo tohle z toho,
To je práce holky taky ze čtvrtý třídy. A já, když jsem to viděla, tak jsem si říkala, tyjo, ten OrgPad se dá používat takhle, ne? Že vlastně oni můžou zkoumat nějaký téma z různých úhlů pohledu. A mě to ani moc jako nenapadlo vlastně jim třeba tohle dávat za úkol nebo jim v tom nějaký v tom vést. A pomohlo mi v tom samostatná práce téhle holčiny, která si to udělala jen tak pro sebe. Vůbec to neměla za úkol. Zajímavý modní návrhářky. Něco si o nich tady zjistila, o Coco Chanel, o Blance Matradži. Potom viděla, že vlastně ta Blanka, že ona totiž ta holčina strašně ráda kreslí. A vlastně si tady našla její návrhy šatů. To jí strašně jako fascinovalo, že potom ty šaty se zrealizovaly. A jí to potom inspirovalo k tomu, aby ona sama si vytvořila vlastní návrhy šatů. Dala si to sem takhle stejným způsobem a potom to začala realizovat. A ty svoje realizace se zase mohla dát do toho OrgPadu. Jo, tady malovala, tady vlastně zase se šila na panenku, potom tady měla nějaké zajímavosti. A vlastně ten dokument se zdá být poměrně stručný, ale je hrozně široký. A je hrozně fajn, že to dítě může tu jednu věc objevovat ze spoustu úhlu pohledu a všechno to mít na jednom místě, včetně vlastně té ruční práce. Tady to, co jsem vám teďka ukazovala, tak může působit třeba jako, že to je hrozně fajn, ale ve chvíli, kdy přijdete do OrgPadu, tak vidíte tohle z toho. A já už jsem se setkala několikrát s názorem, že vlastně OrgPad jako, že to nic není, že jo? Že prostě je to prázdná plocha a není tam jako nic zajímavého. A tady už se dostáváme k mému uměleckému postižení a já totiž přirovnávám OrgPad často k bílému plátnu. A vycházím z toho, že já když prostě vidím velký bílý plátno nebo velkou bílou stěnu, tak hned si říkám, ty a to je můj prostor, teďka tady by se dalo něco udělat, tady si můžu něco svého vlastního vytvořit, můžu tam něco svého vyjádřit a je to moje, prostě já si tam můžu dělat, co chci. A přesně to je to, co je OrgPad a to, co vám nabízí. Spoustu lidí třeba, nebo spoustu lidí. Spíš mě to tak jako napadlo a řešili jsme to ještě i s jedním lektorem, který hodně teďka využívá OrgPad, je ze Singapuru a objevuje v tom nové metody a tak. A on vlastně sám taky říkal, že pro lidi může být náročný ta míra svobody a že třeba nevědí, co a jak. Já to srovnávám s omalovánkama, protože v omalovánkách my přesně víme, co máme dělat. Je to nějak ohraničený, je tam nějaká šablona, ale na první pohled vidíme, že ta míra té kreativity, kterou máme k dispozici, je mnohem omezenější. Takže sice možná může být větší nárok na naši kreativitu, na tom bílém plátně, ale ty možnosti jsou potom neomezené. Ono tohleto souvisí nejenom s tím, jak to vypadá, ale i s tím, jak funguje vlastně ten princip, se kterým tam pracujeme. A tady už se dostáváme k těm myšlenkovým mapám. Myšlenková mapa je vlastně jeden typ grafu. Je to stromový graf, ve kterým se podle té metodiky nespojují ty větve mezi sebou. Vlastně i pojmová mapa má taky nějaký konkrétní jako principy fungování, nějakou metodu. A když bychom zůstali u těch myšlenkových map, nebo vlastně u obou těch map, tak tam je problém ten, že my tam nemůžeme být úplně svobodní, musíme následovat nějaké pravidla, které nám někdo vymyslel jiný, což nemusí být samozřejmě vždycky od věci. Jo? Ale to, o čem budu mluvit dál, je strašně důležitý z toho důvodu, že my potřebujeme mít v tomto svobodu, abychom mohli pracovat organicky, tak jak funguje právě ten náš mozek, jak jsme tady o tom mluvili. Já to zase jsme u toho umění, jo. Já to přirovnávám k Jacksonovi Pollockovi, což je umělec, který se proslavil metodou drippingu, objevení nebo pojmenováním metody drippingu. A já vždycky říkám, že ten Jackson Pollock, že to je jako můj mozek a to plátno Pollockovo je ten OrgPad, jo. A já totiž jsem OrgPad hodně ocenila z toho důvodu, že já jsem mohla do toho OrgPadu velice rychle a spontánně v takovém tom stavu flow. Já tomu vždycky říkám, že to tam jako vyblejvám, ty myšlenky, protože to je nejpřilehavější výraz. Můžu tam prostě ty myšlenky opravdu velice rychle, já nevím, jak to říct jinak, prostě vyblejt a vložit. A vlastně, když mám v hlavě spoustu nápadů, chaos nebo nějaký pocity, tak já můžu okamžitě do toho OrgPadu to nasázet.
A nemusím řešit, jestli to je prostě stylistický, jestli to třeba je rovně, nebo jestli to s tím to souvisí, můžu tam prostě tak jako našoupat a teprve potom se na to podívat zhora a nějak s tím dál pracovat. Díky tomuhle vám Org5 nastavuje zrcadlo, protože vlastně díky tomu, že vy se dostáváte do toho flow, že tam můžete si tvořit a vyjadřovat sami sebe, tak se tam začne odrážet vaše osobnost. To můžete třeba docela dobře vidět na téhle org stránce, což je moje práce, kterou jsem si dělala sama pro sebe, když jsem měla různé otázky ohledně své profese učitelky a měla jsem prostě nějaké své pocity a potřebovala jsem si to urovnat. A mě by třeba zajímalo, jestli byste dokázal a chtěl někdo zkusit odhadnout, jaký jsem já měla pocity tady, když jsem dělala tohle org stránku, nebo ohledně té své jako role. Co myslíte? Klidně to můžete napsat do chatu. Třeba jaký máte pocit, že jsem se u toho cítila, nebo jaký jsem měla pohled na to téma. To je dobrý tady vidět, když někdo píše. Smíšené, ano. Minimálně. Guláš? To je dobrý. Chaos. Zmatek. Ano, ano, ano. Takže vy vidíte, to je úplně paráda, co jste tady napsali. Strašně se mi líbí guláš. Strašně se mi líbí to vyjádření, protože vy vidíte, že aniž byste přečetli, co tam je napsané, protože to je mrňavý, tak vy dokážete to přečíst jako obrázek. Vy vnímáte ten pocit z toho. Tak by mě zajímalo, jestli byste dokázali odhadnout, co je tady v tom šedým, co z toho takhle jde ven. No to možná, doufám, že to nebylo možné přečíst, ale když takhle zmenším, jo? Si typnete, že bych mohla mít tady takhle napsaný, takhle si, že to jde ze středu takhle ven nahoru. Konkrétní další kroky, co dělat? Rezime. Někdo něco? Rozuzlení. Přesně tak. Vlastně jsou to, všechny tři jsou pravda. A zase je to něco, já jsem si tam napsala takové nějaké svoje prozření nebo uvědomění, které pro mě bylo hodně klíčové, abych vlastně věděla, od čeho se dá odrazit a jak v té roli dál fungovat. Takže přesně to, co jste tady napsali, tak toto je. A vlastně vy vidíte, že byste to dokázali z toho přečíst, aniž byste viděli, co tam je napsané. Protože vlastně Org5 funguje jak v obraze, tak v textu. A ta obrazová část, to je to, o čem jsem mluvila, že jsem potom psala tu diplomovou práci a je to pro mě nějakým způsobem důležitý. Mimochodem tohle je obrázek právě z mý diplomky. A zase, když byste chtěli někdo napsat nebo říct, jak si myslíte, že se tady ta tříletá holčička cítila, když kreslila tento obrázek? Co vlastně vnímala za emoce nebo pocity? Ano, stack. Koukám, jestli ještě někdo něco píše. Ne. Pro ní byly tady ty obrázky především způsobem ventilace. Ona měla v sobě velký napětí. Byla to holčička, co zažila opravdu jako hodně těžké věci v životě. A ona dělala tady ty, ona tomu říkala kola od tahového vozu a ona je dělala v sériích. Ona jich udělala třeba 20 za sebou, takovejhle, prodřela papír a tak. A já jsem si uvědomila zase zpětně, že tohle bylo pro mě úplně to samé, co tohle, protože já jsem v sobě měla obrovský napětí a já si vzpomínám, když jsem tuhle stránku dělala, jak jsem schválně tam dělala spoustu těch vztahů, těch spojení, že jsem si potřebovala nějak jako vyjádřit, jak vlastně to téma je těžký a složitý a zapeklitý a jak se mi přitom jako ulevovalo, že to pro mě byla určitým způsobem ventilace. Když jsme u toho odrazu pocitu, ještě bych ráda ukázala tohle.
To je totiž přesně ukázka toho, proč je OrgPad takový, jaký je, a co právě nemají ty jiné aplikace. Tohle, co tady vidíte, je závěr z jednoho TED Talku, který jsem si vypisovala do OrgPadu celý, jsem si udělala výpisky a tohle je závěrečná věta. A já jsem si to napsala zvlášť na stranu, takhle do tohohle z toho tvaru. A já jsem si to chtěla jít srovnat, vzala jsem myš a najednou jsem se zarazila a říkala jsem si, proč to mám vlastně takhle? A všimla jsem si, že tady je ale a já jsem klesla, protože tam je odporovací poměr. A potom je tady zase ale, protože tady je zase nějaký tady je opozit, jo. Že prostě, že sice ale něco, zápor, dolů je zápor, ale potom zase klad je nahoru a teďka to stoupá a stoupá až do té jako nejvyšší myšlenky celého toho speeche, prostě celý té řeči. Že prostě to je to, co nás dělá jako lidmi. A já jsem si říkala, tyjo, tady se krásně do toho sledu těch věd zobrazilo to, jak já jsem to cítila, jak jsem to vnímala. A to je přesně důvod, proč my v OrgPadu nechceme žádný automatický umisťování buněk nebo vystřelování větví a takový, protože chceme, aby tam pořád byl ten princip toho kreslení, do kterého se může odrážet naše rozpoložení, naše pocity a naše osobnost. Takže z toho vyplývají pravidla pro OrgPad, který já jsem nazvala svobodným strukturováním. Bylo to vlastně, když jsem psala články na metodický portál RVP, tak jsem psala vlastně o OrgPadu, byla jsem o to požádaná, protože jsem vlastně na základě OrgPadu začala vymýšlet nějaké nové metody. A já jsem potřebovala, když jsem psala ten článek, pojmenovat, co se vlastně v tom OrgPadu odehrává, protože jsem si říkala, tak máme myšlenkový mapování, ale to jako není ono, tam prostě my neděláme myšlenkovou mapu. A ani to není koncepční mapa nebo pojmová mapa a já jsem to googlila a googlila. Já jsem si myslela, že už to existuje. A nenašla jsem to, takže jsem si řekla, dobrý, tak já to musím nějak pojmenovat a pojmenovala jsem to takhle. A ty pravidla jsou velice jednoduchý. Umisťuj si myšlenky a propojuj je svobodně, jak chceš. Nicméně, to, jak jsem k tomu došla, bylo právě proto, že jsem narazila na ty mantinely těch myšlenkových map. A z toho jsem začala, kvůli tomu jsem začala přemýšlet nad tím, jestli teda neexistují ještě nějaké další struktury. Jo? Struktury, které vytváří naše hlava. Já jsem vlastně si potom pojmenovala některé ty struktury, tady jsem si udělala takovýhle obrázky, a já jsem v tu dobu vůbec nevěděla, co to jsou grafy v matematice. Jo? Já jsem potom nějak si otevřela Pavlovu disertační práci a teď jsem to tam viděla, ty obrázky, a jsem si říkala, to je jako podobné to, co dělám teďka já jako v té výuce. A zjistila jsem, že to jsou grafy a že to je matematika. A teď jsem potom i zjistila, jak se to jmenuje. Každopádně, já jsem si tyhle struktury pojmenovala po svým a vlastně hlavně kvůli tomu, že jsem pozorovala, co se v nich děje. Když si podíváme tady na tohle sto, tak tady vlastně my jsme měli nějaké vyvozování, kde se vyvozovalo logicky, nebo tam byla nějaká časová návaznost. A potom zase se nám stávalo, to je zobrazené tady na tomhle schématu, že my jsme se vraceli zpátky. Ale když jsme se vrátili zpátky na stejné místo, tak už jsme měli nějakou novou zkušenost, nějaké nové znalosti a na to téma, kam jsme se vrátili, jsme se mohli dívat zase z nového úhlu pohledu. Potom jsem tam vypozorovala, to je vlastně ta myšlenková mapa. Ta myšlenková mapa, tam jsem totiž zjistila, o tom za chvilku budu mluvit, tady mám ten problém, o tom budu za chvilku mluvit, tam jsem zjistila, že je to vlastně bodíkový seznam, že to jsou podpojmy, že to je jenom vyjmenovávání, výčet nějakých věcí, což byl důvod, proč vlastně děti s tím měly potom problém. Potom máme síť myšlenek, kde hledáme souvislosti mezi myšlenkama různýma. Samozřejmě potom, když si nám to z toho stane tohlensto, tak o tom jsme se bavili, to je vlastně tady ten případ. Počkej, já to tady. Tak.
Tohle je hodně zajímavý, protože o tom už jsem tady mluvila v souvislosti s tím Jacksonem Pollockem, že my můžeme do toho orpedu sázet ty myšlenky hlava nehlava, potřebujeme si je tam jako zazálohovat a zase řeknu to slovo vyblejt a můžeme se na ně potom podívat. Nemusíme přemýšlet nad tím, jestli patří do té věty takhle nebo tamhle, protože vlastně ve chvíli, kdy my máme, kdy máme lineární text, který je vlastně hodně podobný tomuhle tomu, tak ve chvíli, kdybychom chtěli dát do lineárního textu nějakou random, prostě náhodnou myšlenku, co nás zrovna teďka napadla, tak nám tam bude dělat zmatek. A díky tomu, že my to můžeme dát do té plochy na volno, bez vztahu k ostatním věcem, tak vlastně máme svobodu s tím potom dále pracovat, ale hlavně to tam dávat. Potom jsem narazila na tohle, tomu jsem říkala Diamant, jo? A tam jsem vlastně přišla na to, že my třeba můžeme jedno hledisko, jeden aspekt nějak to rozebrat, nějak ho analyzovat a pak ho zase dát znova dohromady a podívat se na něho zase z nového úhlu pohledu a vidět, že vlastně ty souvislosti můžou být různostranný, anebo se tam můžou porovnávat, třeba se to stávalo, když bylo jako na jedné straně plus a na druhý minus. Něco takovýhleho. No a teďka, když bychom se dostali k té myšlenkové mapě ještě zase, tak ten problém, já tady mám nějaké ukázky prací dětí, tohle to dělali holčiny ve 4. třídě a oni dělali o koni. A vidíte, že oni vytvořili takovouhle věc, moc hezkou, ale oni nebyli schopni dostat se dál. Prostě vyčetli nějaké věci, ale vlastně potom já jsem dávala nějaké další úkoly a jim to nešlo. To stejný, vlastně ještě víc to bylo vidět tady, kde vlastně i vidíte ode mě nějaké poznámky, já tady jsem jim říkala, že tam neudělali žádný posun a tak, protože oni sice už třeba propojili nějaké věci mezi sebou, ale vlastně protože furt měli v hlavě to, že něco vyjmenovávají, začali vlastně tím středem a furt byli nastaveni na ten výčet, tak nebyli schopni se dostat dál. A bylo zajímavé, že já jsem třeba pracovala s jedním klukem, který vlastně pracoval o zemích. A on si dal vždycky do prostřed tu vlajku té země a pak tam dal nějaký ty věci okolo. A on mi potom říkal, já nevím, jak mám pokračovat dál, nemůžu se dostat dál, tak jsem mu řekla, víš co, hele, smaž si ty prostřední body a možná ti to najednou sepne a budeš přemýšlet jinak a dostaneš se dál. A opravdu mu to pomohlo. Potom tady mám ukázku, která zase k porovnání. Tohle je práce kluka ze 4. a holky z 5. třídy. A vidíte, že tady to už vůbec není dělaný jako myšlenková mapa s tím centrálním pojmem. A je tady kombinace těch různých struktur. A je to velice živý. A tady oni dělali takový výzkum o mimozemšťanech. A bylo to strašně zajímavé, protože oni vlastně si třeba položili otázku, na tu si odpověděli v další buňce, to jim vyvolalo další otázku, tak si tam dali video. To video jim zase vyvolalo další nějaký pocity třeba. Jo? To tady prostě vidíte, že si tam psali i takové svoje jako reakce na to, co si tam napsali, co se dozvěděli. A bylo to velice organický, takový jako takový živý, takový opravdovský. A já jsem tam mohla strašně dobře pozorovat, jak oni přemýšlejí, jak pracují, jak spolupracují a jakým způsobem pracují s těma zdrojema a bylo to opravdu strašně zajímavé. Tady vlastně třeba i vidíte tu komunikaci moji s nima, která je vlastně třeba pro učitele velice zajímavá věc, nebo možnost, že vlastně já jsem měla přístup do těch jejich prací po domluvě a mohla jsem jim tam dávat, což jde teda mimochodem i přes sdílení, mohla jsem jim tam dávat jako hodnocení a nějaké poznámky a tak. Třeba oni tady měli nějaký video, kde prostě tvrdili, nevím, jestli je to na tohle, jo, kde oni tvrdili, že něco jako je možný, protože viděli to video, tak jsem jim tady dala takovou otázku, aby vlastně o tom kriticky přemýšleli, jestli teda opravdu, když je něco na videu, jestli to musí nutně být pravda a tak dále. Takže to je taková ukázka. Abych uzavřela tady tu část, tak vlastně z toho vychází i to, jak vést děti tady v té práci v Orpedu, protože se to může zdát být jako něco poměrně složitýho, protože to je takový hodně živý, hodně individuální a ten učitel většinou se cítí líp, když má jasně daný, hele, splňte tohle, splnil, nesplnil, hotovo. A tady jsme to měli hodně nastavený, spíš na tý, bylo to založené trošku jinak. Já jsem si to rozepsala do tří takových základních principů. Vlastně ten hlavní zastřešující princip je ta svoboda.
A z toho vyplývá, že to dítě neplní úkol pro mě, že to, co on vytváří, že to není pro mě, že to je pro něj. To je strašně jako důležitý, aby si to uvědomilo, že si to může dělat podle sebe. Ale bylo fajn, když vlastně to dítě vědělo, že o tom bude mluvit potom. Oni měli možnost si dělat svoje org stránky, ty mohli mít i soukromí, ale pokud dělali nějaký úkol do školy, tak prostě věděli, že potom to budou nějak prezentovat a hovořit o tom. Takže oni museli přemýšlet i nad tím, co dělají, a museli umět to pojmenovat. A tohle to bylo hodně založené na komunikaci. A já jsem napsala článek, který se jmenuje Orgpad jako nástroj k individualizaci výuky a k přístupu k dětem, nebo něco takového. A mě vlastně ten Orgpad strašně moc pomohl díky tomu, že to byl podklad pro hlubokou komunikaci s těma dětma a co je zajímá, čím žijou, co je ovlivňuje. Tak vlastně díky tomu mi to poskytlo opravdu úžasný prostor pro to, abychom se spolu zblížili a mohli nějak opravdu efektivně pracovat a učit se. Tak. Teď já se podívám tady na ten náš harmonogram. My se teďka dostáváme k technickému řešení Orgpadu, ale možná mi přijde... Dobrý, pokud nejsou žádné otázky, tak bychom asi pokračovali, že jo, Pavle? Pavel teďka bude mluvit o tom, jak je to technicky, tomu já nerozumím, tomu rozumí on. No, jasně. No, kdybyste prostě měli nějaké otázky, tak klidně prostě pište, nebo klidně prostě si vezměte slovo a můžete k tomu něco říct. Já teda chci trochu popovídat o té technické stránce, protože to tady může být taky pro řadu lidí zajímavý, třeba se prostě věnujete nějakému programování nebo něco okolo počítače děláte, tak vlastně ten Orgpad funguje jako webová aplikace, co běží v prohlížeči. To je důležitý z několika důvodů. Zase ten mezer. Jedna věc je, ono se vlastně ta webová aplikace dá mnohem snadněji šířit mezi lidi. Prostě vy, když jste si chtěli dneska Orgpad vyzkoušet, tak jste prostě šli na tu adresu orgpad.com, tam se vám to prostě samo stáhlo a pustilo se to v prohlížeči, nemusíte prostě nic instalovat, nemusí nic běžet přímo ve vašem systému, byste si to pustíte v tom prohlížeči, pracujete. Data se ukládají v cloudu, což je u nás, což je super, protože prostě nemusíte se zabývat s žádnýma souborama, máte ty data dostupný kdekoliv, kam přijdete. My se staráme o zálohy v několika datacentrech, to máme pravidelně zálohovaný, takže žádný data nestratíte. A samozřejmě zase je to jakoby na nás prostě obrovská odpovědnost, aby jsme se starali špičkově o bezpečnost a aby se data nestratily nebo aby vám je někdo neukradl. A bereme tohleto je to prostě velká odpovědnost a opravdu se o to staráme, aby všechno fungovalo správně. S tím, že samozřejmě ty data vlastníte vy, naším cílem není ty data nějakým způsobem používat, těžit z nich nějaké informace. Prostě my vytváříme nástroj, podobně jako třeba Photoshop nebo Word, a prostě co si v tom uděláte, je vaše, můžete si s tím nakládat, jak chcete. A mimochodem to, že to běží v tom browseru, zase uboží snadnější sdílení s lidma. No. Z pohledu toho vývoje teda ten browser má určitý nevýhody, protože on má prostě ten systém jakoby háže trochu klacky pod nohy, ale jakoby já trochu bojujeme občas s prohlížečem a věci jsou pomalejší, ale myslím si, že to je esenciální k tomu, aby ten nástroj se vlastně mohl v této podobě šířit. No, takže co se týká programování, tak celý ten systém je napsaný v úžasném programovacím jazyku Clojure, přečeno teda ve dvou variantách. Backend je napsaný v Clojure, to běží na Java serverem, a frontend je napsaný v Clojure skriptu, a to se zase kompiluje do JavaScriptu, takže to, co mám, běží v prohlížeči. Co je na Clojure skvělý, je, že nám to dává reálně tak 10x větší efektivitu v programování,
Já si po těch zhruba 3 letech zkušeností s Clojurem nedovedu představit, že bych používal něco jiného nebo něco horšího, že bych se vracel zpátky. Jako jedna z esenciálních věcí je, že když vy programujete, tak máte jako běžící projekt, a vy k němu přistupujete z zachodu a vyměňujete mu kód a prostě jakoby interagujete s tím živým systémem a máte prakticky okamžitou zpětnou vazbu. Takže prostě, když vás něco napadne, můžete si prostě nějaký výpočet hned pustit nebo prostě děláte, já nevím, na tom klientovi vidíte nějaký prostě něco, co vidíte a vy přepisujete kód a vám se hnedka ukazuje, jak to bude vypadat s novou verzí kódu. Takže jakmile si na tyhle ty věci zvyknete, tak je opravdu těžký odejít k čemukoliv jinému, moc bych si to u sebe nedovedl teda představit. A to je jako velká výhoda v tom, že my jsme startup, takže jsme si mohli tu technologii na začátku nastavit, jak chceme, takže jsme si vybrali ty nejlepší věci, aby jsme toho udělali co nejvíc. Pokud vás Clojure zajímal, tak o něm jsem před časem vyrobil org stránku, kde prostě najdete přehled toho jazyka, je tam spousta různých videí a materiálů, takže si to můžete projít a s jazykem se seznámit. Je to opravdu skvělá věc. Tak, co se týká dál, když to vezmu ještě tak jako z nadhledu, jako každá věc v informatice, ona má 3 pilíře. Jeden pilíř je, že informatika je věda, protože ona interaguje s reálným světem. Jo? V tom je třeba matematika jiná, že ona to není věda, ta neinteraguje s reálným světem, tam prostě máte nějaký jako matematický systémy a modely a z nich vyvozujete, co dál vyplývá, ale samotný reálný svět je třeba i z pohledu matematiků absolutně nezajímavý. No, jako samozřejmě ta matematika je potom odrazem toho reálného světa, že nějaký vypozorovaný věci v reálném světě se tam promítnou, ale prostě jako ta čistá matematika funguje. Když to informatika prostě ona interaguje s reálným světem a to si můžete dobře všimnout, že příchod počítačů obrátil na ruby skoro všechny oblasti lidské činnosti. Prostě jako dneska prostě bez počítače se nedá dělat prakticky nic a používáte to na všechno možné. A to je pak jako důležitý, když vlastně vytváříte nějaký software, tak přemýšlet i o jeho roli vlastně v tom reálném světě, že on měl naplňovat nějaký reální potřeby lidí. A tady je i ideální, když prostě vlastně, když něco vytváříte, tak řešíte svoje vlastní problémy, kterým dobře rozumíte. Takže my jsme si ten Orpet vlastně na začátku začali programovat jako nástroj pro sebe, protože jsme prostě došli k tomu, že ho jako potřebujeme na tu naši podporu vlastního myšlení. A když ten nástroj funguje dobře pro nás, tak se potom samozřejmě ukáže, že funguje i dobře pro spoustu dalších lidí. No, takže to máte jako roli druhý pilíř, to je pilíř, který když třeba budete studovat informatiku na univerzitě, tak je skoro jediná věc, kterou vás tam budou učit. A to jsou různý algoritmy a výpočty a jak ukládat data, nějaký datový struktury a takové věci. Mně přijde, že většina věcí v této oblasti byla vyřešena někdy v 70. a 80. letech, ty základy. Samozřejmě, když děláte nějaký složitý systém, tak v tom jádru se vynořej i nový jako složitý algoritmický problémy a prostě něco musíte jako spočítat a vymyslet a vyřešit. Ale typicky to tvoří teda jako malou část. A potom další část je architektura systému, kdy vy se snažíte ty stavební bloky prostě poskládat do sebe, aby to celý dávalo smysl, aby se to dalo jako upravovat, přemýšlíte, jak to rozdělit. Něco k tomu Orpedu, když přemýšlíte, jak prostě rozdělit nějaký části myšlenek, tak zase v tom systému rozdělujete části a přemýšlíte, jak bude fungovat komunikace a zpracováváte různý data a takové věci děláte. Vlastně. Takže to je jakoby stavba z těch základních cihel, řekněme. Takže ty 3 pilíře chcete mít zastoupený prostě v dobrým softwaru. Když tam kterýkoliv chybí, tak je to špatně. A když se podíváte, jak vypadá kód velkého systému, jak ono té analogie od Richa Hickeyho, tvůrce Clojure. Prostě vy tam máte vlastně malá část toho kódu jsou nějaký algoritmy a výpočty. Většinu času děláte úplně jiné věci. Je to
někde jakoby v tom jádru toho systému, pak máte prostě zpracovávání dat, kdy data prostě v různém formátu někde posíláte a přeměňujete a vybíráte, co zobrazíte na obrazovku a tak dál. Jo, vlastně tady pošlete HTML, tady prostě XML, tady pošlete někde JSON, tady prostě, já nevím, čtete data z nějakého externího systému, jo, musíte prostě zobrazit správně, co uživatel uvidí na obrazovce a tak dál. Jo, vlastně to, co vidíte, to, co uživatel vidí na obrazovce, tak to je prostě vlastně HTML, což je nějaká stromová struktura dat. Takže třeba jako rendrování ORCADu je, že vezmete nějaký data, který máme u nás uložený v tom formátu IDEN a prostě vy je transformujete v to, že vidíte ty obdélníky a šipky na obrazovce. A to jsou zase jako stromový data. Takže to je vlastně velká část toho systému. No a pak jako samozřejmě úplně to nejsložitější je uživatelský rozhraní, kdy prostě řešíte, aby ten systém dobře reagoval, různý ty tlačítka, že se objevují, mizej a že to je intuitivní a že to dává smysl. Typicky jako většina toho kódu v tom velkém systému vypadá takhle. Ono z pohledu některých ajťáků je to vlastně jakoby strašně špatně, že ty algoritmy a výpočet je to zajímavý a on je tam takový malinkatý kousek, zbytek času řešíte blbosti, ale já s tímhletím zcela nesouhlasím, protože to uživatelské rozhraní je ve finále to, s čím ty lidi, kteří používají náš nástroj, interagují. A když prostě to uživatelské rozhraní bude udělané špatně, ten nástroj se nebude dát dobře používat, tak všechno ostatní je úplně zbytečný. Jo, takže rozhodně jako prostě my chceme vlastně, aby ty počítače byly co nejvíc přístupný pro člověka, aby to bylo co nejsnažší tím pádem. My si to musíme odmakat, aby lidi, co používají nástroj, nemuseli. Takže když se podívám na ty algoritmické výzvy ORCPenu, na co jsme tam narazili, tak vlastně první je automatický výpočet rozměru jednotky. Že ty buňky mají prostě šířku a výšku a my musíme nějak jako navolit, jak to udělat. To nám nikdo neřekne. Takže co my vlastně děláme, je, že pro zvolenou šířku můžeme tu buňku vykreslit mimo obrazovku a prohlížeč nám prostě spočítá odpovídající výšku. A potom my vlastně si tak jakoby prohledáváme ten prostor jako možných kombinací výška, šířka a snažíme se nějak esteticky vybrat co nejideálnější rozměry. No, takže to funguje velice dobře, lidi s tím jsou spokojení, je prostě problém, co nemusíme řešit. Já jsem když si prostě používal ten prototyp a tam se u každý buňky museli nastavovat ručně rozměry a půlku času práce s ORCPenem bylo, že jste nastavovali manuálně rozměry a to opravdu je blbost. No, druhá věc, kterou tady trochu vidíte celou dobu, i když ta kvalita toho promítání přes ten systém není tak dobrá, jako když si ten ORCPen pustíte u vás na počítači, tak to jsou animace. Ty animace jsou velice důležitý obecně, protože my jsme z reálného života zvyklí na to, že se věci hejbou. A tím jakoby ty animace nám umožňují na něco nás upozornit, nebo víc vidíme návaznost. Například, když prostě přejede kamera, tak my vidíme, kam jsme se v tom diagramu posunuli, kdyby to prostě jakoby skočilo bez animace, tak bude mnohem snadněji ztracený. A takže vlastně ty animace opravdu jako jsou důležitý, není to jenom nějaký grafický pozlátko, aby to vypadalo hezčí, to je špatně pochopený. A stav ohledně animací v počítačích je bohužel hodně smutný. Třeba to, co dneska máte v prohlížečích, je opravdu špatně navržený, protože ty animace vy je popisujete, že popíšete třeba délku animace v čase, nebo tam popisujete nějaký křivky toho, jak se věci posouvají. A výsledkem toho je, že všude na internetu jsou absolutně rozbitý animace a zároveň je naprosto peklo ty všechny parametry ponastavovat. Takže a je to jako vlastně loupý, že to takhle se furt řeší, protože už kdysi dávno designéři v Apple by to vymysleli a aspoň spopularizovali to, že animace by se měly dělat úplně jinak, že měly být založený na fyzice. Že vy máte ty parametry, které se prostě mění aplikací fyzikálních pružin. Takže jestli třeba představíte, že máte tu buňku někde nebo tu kameru a vy chcete přejet do nové pozice, tak si můžete představit, že jako nastavím novou pozici a nějaká pružina mě začne přitahovat tu kameru nebo tu pozici té buňky na tu cílovou novou pozici.
s tím, že teda ty pružiny mají nějaký parametry. A když třeba v průběhu té animace se rozhodnu, že to chci tu kameru poslat někam jinam, když třeba udělám prostě dva kroky v prezentaci rychle po sobě, no, tak ta kamera jako plynule fyzikálně naváže, tam jakoby to fyzikální trajektorie. To má prostě obrovskou výhodu, že ty animace potom působějí přirozeně, že ten systém vlastně se tak chová jako hodně fyzikálně, organicky, jakoby přirozeně a s tím se pak dobře pracuje. Přijde mi, že OrcPad bude asi jediný systém, který tyhle ty pružiny neřeší simulacema, ale analyticky přes řešení diferenciálních rovnic. Tomu jsem prostě se mohl použít vlastně svoje široké znalosti z matematiky, že jsem prostě viděl, že tohle se dá udělat, že se vlastně ve finále upočítají nějaký vzorečky. Ty pružiny jsou jako mají dva parametry a z toho pak nějak analýzou vyplývá, že oni jsou tři druhy pružin, potůmený, přetůmený, kriticky tůmený a ty se chovají hodně jinak. Takže víceméně potom se jako dosadí do nějakých jednoduchých vzorců a dostaneme prostě celou trajektorii vzorečkem a pak to můžu prostě vykreslit různýma způsobama. Tak to je prostě, to jsou animace. Další věc, co jste tady mohli vidět, je asistent pro automatické nakreslení. Jednak prostě, když ty buňky se otvírají, tak jsou mnohem větší, takže my to uděláme tak, že buňka se otevře a ty okolní buňky jako vyuhnou pryč a udělají místo, aby se věci nepřikrývaly. Plus, když prostě s tím OrcPadem interaguji, vytvářím nové věci, tak se mě to nakreslení trochu vylepšuje. Takže prostě, kdybych tady třeba chtěl vyrobit prostě buňku doprostřed toho trojúhelníka, tak prostě se mě na ní jakoby udělá místo a já v hodně situacích nemusím vůbec nic řešit. Není to tak, že si nejdřív musím udělat prostor, odrovnat si to a pak si prostě složitě pracovat. Takže tady to zase je založené na fyzice, kdy prostě ty buňky a spoje, co jsou blízko sebe, na sebe působí opudivýma silama a my prostě na pozadí nějakým odděleným vláknu prostě simulujeme tohleto, ty věci se oddávají od sebe a dosahnu novou pozici. Jo, tady je prostě ukázka dole, že jo, je ten dokument, že je všechno zavřený a vpravo nahoře jsou nějaký buňky pootvírané a můžete si všimnout, že se věci jako posunuly a odjeli pryč a udělali vlastně místo. Že to je zase jako esenciální vlastnost toho nástroje. A poslední věc, poslední algoritmický problém, co my jsme vlastně ještě v tuhle chvíli tolik neřešili, je, aby fungovala kolaborativní práce, aby to celé se chovalo podobně jako třeba nástroje Google Docs, kde může víc lidí prostě na dokumentu dělat naraz. My zatím jako tak nějak předpokládáme, že ty změny různých lidí spolu komutují, že jedno v jakém pořadí se povedou. A to funguje hodně dobře, protože my pro všechno možný v OrcPadu využíváme náhodný 128-bitový identifikátory s tím, že když prostě vlastně máte prakticky nulovou pravděpodobnost, že by prostě dva náhodně vytvořený identifikátory byly totožný. Prostě za celou dobu existence vesmíru, prostě co se tady jako všechny počítače by generovaly, tak stejně by tam ty schody nenastaly, jo, těch identifikátorů je fakt hodně. Takže prostě tohle je jako dobrý, že třeba když vytvoříte dvě buňky a začnete v nich pracovat, tak ty operace jsou úplně nezávislé na sobě, jedno v jakým pořadí dorazí. Ale samozřejmě, kdybychom třeba chtěli udělat, že dva lidi můžou editovat text v rámci jedné buňky, tak na to musíme řešit a prostě pak se řeší jako problém, že jako vlastně jeden provede jednu operaci, druhý druhou, a vy potřebujete z toho jako unifikovat, mračovat nějakou společnou historii. Jo? Takže jakoby prostě vy vlastně děláte to, že jakoby prohodíte pořadí v těch operacích. No, a to jako je věc, kterou prostě budeme muset řešit. No. Tak, ještě, já nevím, jestli tam ještě něco, a myslím, že už je to. Jo, to je k technice všechno. Mohl bych mít jeden dotaz k té technice. Jak je, když ta čára se dá vohnout, jsem si zjistil, ale ona jako vždycky zapruží, takže jako vždycky se vrátí jako o kousek bílýš. Já dokážu si představit, že to funguje dobře, když tam je hodně buněk, ale když jsem měl třeba tři buňky, tak vlastně mě vždycky vadilo, že, jako, že jsem ji nemohl mít až tak moc vohnutou, jak jsem si ji dotáhl, a musel jsem v hlavě počítat s tím, že se mě vždycky kousek vrátí. Tak proč to takhle je, co je zatím?
No, to zkusím vysvětlit. Ono, my vlastně ty čáry narovnáváme z toho důvodu toho automatického layoutu. Je to jakoby nejjednodušší, je vlastně snaha, že ty čáry mají tendenci se narovnat. Ty si tam, Baruš, ukážeš tu rozbalenou workpage tam vpravo víc, jak se nabyly ty obrázky k tomu layoutovači. Jo, tak tady vidíte prostě, že když se otevře nějaká buňka uprostřed, tak ty čáry se musí ohnout, aby byly vidět. Ale my vlastně po tom, co se ta buňka jako zavře, tak je zpátky narovnáme. Prostě v tom layoutovači ty čáry mají jako tendenci se narovnávat. Protože kdybychom to nedělali, tak bychom blbě jako odlišili, jestli tu čáru chcete mít rovnou nebo nechcete, nebo byste si tu čáru prostě vohli a potom by vlastně vyšlo, že už ji vohnutou mít nepotřebujete a prostě jako by se vám sama nenarovnala. Takže by to tam dělalo jako určitý problém. Je to jako určitý odebrání té tvořivé svobody, že vy nemůžete ty čáry teda si pohybat, jak chcete, ale mně přijde, že reálně u těch dokumentů se to až tolik prostě neřeší, že si to tam nějak jako dáte, on, ten systém má to tam urovná, takže že to jakoby je slušně použitelný. Já bych tomu možná ještě dodala, že tady mě třeba pomáhá v tuhle chvíli, on to Pavel když tak třeba ještě vysvětlí, ale mě pomáhá vlastně, abych si ujistila, když třeba je pro mě hodně důležitý, kde přesně ty věci jsou, tak vlastně si refreshnou tu stránku, protože oni se mi obnoví úplně 100% jakoby ty pozice, kde ty buňky a vůbec všechny ty jednotlivé prvky jsou. Takže si můžu jako ujistit, že je to tam, kde to chci mít. A to do budoucna taky bude nějak ještě řešený, ale Pavel to ještě možná nějak doplní. Jo, no prostě ono to tam totiž funguje tak nějak, že jakoby ten problém s tou kolaborativní prací, s tím automatickým kreslením je vlastně, že on, každý může mít ty buňky jinak otvíraný a tím pádem věci jinak umístěný. Takže my vlastně počítáme paralelně dva layouty, jeden tomu říkáme zbalený, to je tam dole, a ten druhý je ten aktuálně rozbalený, ten má každý vlastní, co ten zbalený je sdílený na serveru. A prostě občas jsou problémy, že jakoby těma změnama od sebe ty layouty jako se dost vzdálej. Takže ona tam je jako nějaká prostě tendence, aby se ty pozice vracely zpátky. Jo, nefunguje to dokonale. Obecně to je ten asistent, jako dokonalý to není, je to prostě nějaký řešení, kterému jsme se dostali jako během dvou let, vždycky prostě se tomu nějaký čas věnuje, ale je to prostě tam nás rozhodně čeká spousta budoucí práce, jednak by ten systém měl být rychlejší a jednak prostě věříme, že to časem bude fungovat líp. Tam donedávna bylo, nebo donedávna, už to možná půl roku, že tam bylo ještě přitahování těch buněk, což už je odstraněný, takže já třeba nevím, jestli, že pán možná i mohl zmiňovat tohle, ale jenom to jako zmínil, že to tam dělalo neplechu a to se povypínalo. A koukám, jestli, hele, tady ještě Mirek Suchý píše, že se jim to v práci stalo a to vím, že on mluvil, že to tam pán dal, když si mluvil o tom, že se nemůže jako stát, aby měli oba dva stejný ten identifikátor. Jasně, UUID, no, jako to mě docela jako zajímalo, jak se to udělali, protože to je jako 2/64, je docela hodně, jakoby ta pravděpodobnost schody. Máte jako, že byste těch ID museli vygenerovat 10/19, což jako, já jako, myslím si, že to je docela těžký. Jo, samozřejmě jako máte pravděpodobnost schody, vám se samozřejmě schoda nastat může, ona jenom jako exponenciálně klesá s tím, jak se vzdalujete od 10/19. Takže jako, jo, jakoby, jako může se stát spíš jakoby schoda, třeba že by někdo jakoby udělal podvrh, že když by vám někdo bude posílat UUID, takže to nebudou vlastně UUID, nebo že ten generátor těch UUID není jako dobrý, že to nějak jako generuje vlastně daleko méně, ta pravděpodobnost schody je větší. To je jako těžko říct. Ale prostě čistě matematicky by jako schoda nastat neměla a funguje to jako velice dobře. Tak myslím, že ta reakce halusno, že je jako odpovídající.
Tak jo. Jestli nemá někdo ještě žádný teďka v tuto chvíli nějaký dotaz, tak bude fakt ideální, když to necháme nakonec. A za chvilku zase bude přestávka předtím, než budeme mít další aktivitu. Já bych teďka zase něco řekla z toho praktického hlediska a zase víc z toho učitelského. Já jsem si pojmenovala tady několik takových principů, které v Orpedu jsou. A zase se to týká i té technické stránky, nicméně vlastně z hlediska třeba toho vytváření materiálu. Tady pozorujeme tyhle ty, možná by se tam třeba dalo ještě něco popsat, ale přijde mi, že to je tak jako ten základní seznam nebo těch soupis jako těch jednotlivých principů. My tady vidíme, že můžeme propojovat, vkládat média, můžeme otvírat a zavírat, můžeme listovat. Můžeme kreslit, což vlastně to kreslení tím mám na mysli, že můžeme vlastně pomocí spojů a buněk vytvářet nějaký obrázek, což jsem třeba tady neměla zatím žádnou ukázku, ale jsou lidi, kteří vezmou ty jednotlivé buňky a ty spoje a vlastně si třeba nějaký obsah orámujou do nějakého obrázku, nebo třeba i vytvářím materiál, kde mám človíčka a tam jsou jednotlivé orgány toho člověka a podobně. To listování, tím mám na mysli několik stránek v buňce, že vlastně jedna buňka může být i taková jako kniha, což jste tady mohli vidět i v té prezentaci, kde vlastně v té jedné buňce máme několik stránek. A potom lístečkování, tím mám na mysli takový ty post-ity, tyhle, že můžete vlastně jednotlivý pojmy umisťovat do plochy. A zase, když bychom se na to dívali z pohledu učitele nebo nějakého lektora nebo i jakýhokoliv jiného člověka, který v tom něco vytváří, tak je to úplně parádní, když třeba potřebujete, já nevím, třeba poskládat větu z různých slov nebo pracovat s nějakýma obrázkama, s nějakýma pojmama. A tady ty principy, když kombinujete mezi sebou, tak můžete vymýšlet úplně spoustu různých výsledků nebo materiálů, které můžete používat ve výuce. K tomu patří ještě vytváření šablon, co si za chvilku vyzkoušíme. A to se hodně hodí právě učitelům nebo lektorům. A potom i sdílení a spolupráce, že můžeme pracovat společně vlastně v jednom dokumentu. A to jak z domova, každý zvlášť, anebo třeba i v jedné třídě vedle sebe, jak jste to mohli vidět i na té fotografii, co jsem ukazovala před chvilkou. Potom mám tady takovou galerii ukázek, jak jsem Orpet využila. S tím, že potom na konci dostanete ještě, pokud by vás to zajímalo, tak jsem vytvořila poměrně obsáhlou galerii využití ve škole pedagogama a učitelama, nejenom moje příklady, ale i jiných lidí, a to jak dětma, tak vlastně těmi učiteli. A nejenom ve výuce, ale i třeba v nějaké administrativní činnosti a tak dále. Já jsem třeba vytvářela v tom multimediální výukové materiály, to mě strašně bavilo, že jsem tam mohla do toho dávat, třeba embedovat nějaký onlineový aplikace, to vám za chvilku ukážu. Mohla jsem vytvářet interaktivní úkoly, pracovat s tím v distanční výuce, skupinová práce, vám ukážu za chvilinku. Potom jsem mohla používat šablony, mohla jsem to používat i pro sebeevaluaci, pro výzkum pedagogický nebo i přípravy, pro organizaci a to jak svojí vlastní nebo s dětma. Potom dokonce jsem to použila i jako na grafický manuál, a nebo když jsem hledala nějaký vizuál novej, a dokonce v tom mám i osobní web. Teďka máme nějaký čas na to, abych vám ukázala několik těch věcí, abyste si vlastně dokázali trošinku víc představit, jak se ten Orpet v praxi používá. To je materiál, který strašně ráda ukazuju, protože mimochodem to dělám klavesou s kratkou Ctrl+A. Protože to jsem vytvořila pro děti do předmětu projektové vyučování, kde já jsem vlastně na základě tohohle mýho výzkumu orkpedového vymyslela takový koncept, že se budeme vždycky pohybovat v nějakém tématu, který je dětem blízký. Měla jsem čokoládu, telefon a pak jsme řešili světlo a tma. A z toho jsme se dostávali do různých dalších oblastí. Zase ze vzdělávacího oboru Člověk a svět práce a Člověk a jeho svět. A tady vlastně jsme se bavili
během online výuky jsme se bavili o tom, co by se mohlo tak jako stát, když by nebylo světlo. Děti dostali do Google formulářů otázku a vlastně napsali svoje odpovědi a já jsem potom některý z těch odpovědí vzala a rozvinula jsem je, my jsme se o nich bavili a pak já jsem ještě rozvinula takhle v těch videích, co jsem jim nahrála neveřejně na YouTube a dala jsem to sem, ono vlastně, když to dáte na YouTube neveřejně a potom to sem vložíte, tak vám to normálně funguje. A potom třeba jsem jim řekla, poslechněte se fialovou část a potom mi vyplňte dotazník, abych si podívala, jestli jste tomu porozuměli, jestli prostě jste si to poslechli. S tím, že bílí jsou takový jako navíc, to si poslouchat nemusíte, to jsem vám tam udělala, tady jsem vařila poslepu a takovýhle věci, jo. No a vlastně z toho jsme se dostali, z tohohle tématu na to, jaký vliv má tma na člověka a že lidi na severním pólu, že mají dlouhou dobu tmu. Z toho jsme se dostali na pohyb země, takže jsem jim tady vložila video o tom, tady jsem jim našla, říkala jsem si, a to je právě už ten org, který už mě tady to naučil, říkala jsem si, neexistuje nějaká interaktivní aplikace, která by umožňovala prostě, že by se to dítě přímo zkusilo. Tady jsem ještě nevěděla, neznala to, co třeba právě ten náš ambasador ve Singapuru teďka používá vkládání, jak ono se to jmenuje, prostě, že tam jsou 3D nějaký simulace. Takže to bych si sem třeba bývala byla vložila, ale já používám autentický materiál a neupravovala jsem to od té doby. Tady jsem dávala písničku a potom třeba mě napadlo, mohli tady by tady mít videa, aby viděli, jak to na tom Islandu vypadá, nebo prostě v těch polárních zemích. Takže jsem tady našla nějaký videa, jak nějaký Slovák prostě o půlnoci na Islandu. A pak jsem si říkala, mohli by se podívat víc do těch zemí, jak to tam vypadá. A mají tady embedovaný vlastně Google Street View, můžou se na to dívat, projít se vlastně třeba po tom Islandu a tak dále. Takhle to takhle funguje. Pak jsem vytvořila tady mapu, aby vlastně věděli, o kterých zemích se bavíme, kde jsou. Tady měli zase vloženou interaktivní aplikaci, ve Wordwallu, kde si mohli udělat takový kvíz, že jo, kde co je. A tady jsme to brali z pohledu historie, kde měli pravěk, středověk a novověk a tam jsme zase se koukali, prostě, že se svítili v Altamiře a v Lasku těma loučema, tady zase, že se vyráběly, jak se vyráběly svíčky a protože jsem našla jen materiály v angličtině, tak jsem udělala takový krátký zase video informační, což bylo třeba i pro mě jako pohodlnější, než jim někam něco psát, že jsem natočila video a vlastně nám to všem vyhovovalo. No a tady zase měli vložený video o vynálezu žárovky a zase umístěnou mapu, aby věděli, kde to je. Takže my jsme se vlastně skrz to jedno téma dotkli všech možných oblastí, zeměpis, dějepis, nějaká sociologie, protože tady jsme třeba i řešili, jak to mají postižení slabozrací lidé a tak. Takže to je jedna taková moje oblíbená ukázka. Určitě bych potom chtěla ukázat třeba, teď už to projedu rychleji, tady jsme měli na distanční výuce a potom jsme to používali i ve škole, myslím, že děti, to bylo pro malinký děti, se učili popis osoby, jo, tak tady jsme hledali zločince a tady třeba bylo a man, long brown hair, to byly prvňáci, druháci, třetíáci, takže to bylo opravdu jednoduchý hodně. A teďka oni ho museli najít, že jo, a teďka tady je Brian, tak ho schováme a pošleme ho do vězení, jo, to jsem to takhle, pošleme ho prostě do vězení, jo, takže takhle jsme to používali. A dobrý bylo, že tady právě to je to, jak jsem mluvila o tom lístečkování, že my jsme si tady mohli skládat ty věty takhle. Jo, mohla jsem je to učit, naučit je to, třeba pak jsme si to tady hráli tu hru a pak když oni nevěděli, tak jsem zase mohla sem sjet a říct jim prostě spíš takhle, she is wearing earrings. Jo, nebo jsem je učila nový slovíčka, řekla jsem, jo, víte, co to znamená, a man, oni nevěděli, tak jsem to ukázala, viděli, že to je chlap. A tak, samozřejmě, že je to strašně bavilo, že jo, takovýhle věci. No. Mám hodně ráda tohle, to jsem si vyrobila, to jsme zase v angličtině se učili o slovesech, takže jsme vytvořili s dětma takovýhle gify. Skupinová práce. Tady to se dělalo ve třídě. Děti
aby vlastně se netloukli v té kolaborativní práci, tak jsem to udělala tak, že každá skupina měla jednu buňku. Byla modrá skupina, žlutá skupina, zelená skupina a každá vlastně si pracovala na té své buňce a vlastně z toho vzniknul takový ten společný materiál, který jsme si mohli na konci hodiny promítnout na zeď. Tady zase, tady mám špatný link. No, tak to jsem, to je škoda, teďka nebudu hledat. Tady vlastně je stejný princip. Tady to jsem si připravovala vlastně s Václavem Maninou, se kterým spolupracuju, tak spolu vytváříme takový pořad a tady jsme si společně dělali přípravu. A buď jsme fungovali tak, že jsme si přes Zoom spojili a vlastně jsme si tady psali jednotlivý nápady a vždycky jsme se dohodli, kdo má jakou barvu a co je co, ale stejně tak jsme i mohli do toho dokumentu vstupovat, i když jsme spolu zrovna nemluvili a potom jsme se k němu vrátili a bylo v tom takový, měli jsme v tom, ono to takhle na první pohled může vypadat jako chaos, ale vlastně, když to vy vytváříte, tak ono je to podobné, jako když máte třeba, já si to pamatuju, když jsem byla zkoušená třeba z biologie, jo, ve škole, tak já jsem vždycky byla u té tabule a ten učitel měl ten můj sešit a já jsem vždycky říkala, jo, to je takhle vpravo nahoře a je to růžově podtržený a je to napsaný zelenou fixou. A on říkal, ano, přesně, máte to jako správně, ale co tam je? Jo, takže to je přesně ten princip, který tady funguje v Orpedu, že vy vlastně vám to hodně podporuje paměť a víte, kde co je, máte o tom nějakým způsobem přehled. A zase, když se dohodnete na nějaký na tý barevný orientaci, co je čí, tak je to paráda. Takhle jsme používali šablony, to je moje vyplněná šablona, která vlastně původně vypadala tímhle takhle. Tady děti měly vlastně jít s mobilem po venku a fotit přímo do org stránky, se měly nahrávat fotky, měly hledat tady jednotlivý tyhle ty věci a já tady ráda ukazuju tu svoji vyplněnou, protože mě to totiž jako strašně bavilo. Já jsem si ten úkol, který jsem si na ně vymyslela, taky vyplnila a hrozně mě to prostě bavilo. Tak, tady máme potom tohle, to je takovej, trošku se bude načítat chviličku, no? Ne? Dobrý. Tohle je taková veliká časová osa. Tady to je taková moje historie hledání formy projektového vyučování. A tohle mi strašně pomohlo, protože tady vlastně vy vidíte to, co jsem už tady, o čem jsem mluvila, protože já jsem právě hledala, jak to dělat líp, jak to vymyslet. A vždycky jsem si, to, co mi fungovalo, tak jsem si udělala zelený, to, co mi nefungovalo, tak bylo červený, jo? Takže jsem si popsala, ono, to je prostě na prd, protože to dá tamto, tak zkusím tohle. Pak jsem to zase vyhodnotila. Měla jsem tady mám vlastně legendu, co bylo co, jo, takže jsem se v tom mohla na první pohled krásně orientovat, že jsem třeba té konzultace, jo, co žlutý, s kým jsem vlastně mluvila tady, že jsem mluvila s Veronikou Šancovou, tady zase někdy určitě Honza, nevidím ho. Jo, tady nahoře je Honza, tak. A tak, takže na základě toho, že jsme, jo, tady vlastně byla nějaká poměrně zásadní konzultace s Honzou Kršňákem a z toho vzniklo spoustu různých myšlenek a tady zase jsem si řekla, aha, tak já použiju nakonec, teda tady jsem chtěla dělat něco jiného a pak jsem se vrátila k tomu, co mi fungovalo tady a rozvinulo jsem to zase a tady vidíte, že už mi to fungovalo docela dobře. Tady zase mám... Vytvářím teďka informatiku pro první stupeň na základě materiálu Hello Ruby. A tady jsem si vlastně dávala dohromady jednotlivý materiály od Lindy Lucas a vytvářela jsem z toho jednotlivý hodiny, jak by se daly naformovat. A tady mě to přišlo vlastně hrozně fajn, protože zase může to na vás působit jako chaos, ale pro mě to bylo strašně super v tom, že já jsem si mohla udělat výpisky z videa, pak jsem si mohla přímo k tomu udělat nějaké svoje poznámky, jednotlivé fáze, evokace, uvědomění, reflexe. A zase jsem si říkala, jo, tady jsem si třeba něco udělala a pak jsem si říkala, počkej, to už jsme řešili tady, tak vlastně tady vidím nějaké souvislosti, tak to na sebe krásně navazuje, to je fajn a tak. Takže to je takový docela dobrý příklad toho, jak může vypadat složitější příprava na hodinu, ale dělala jsem i jednodušší. Tady tohle je můj to-do list, který používám každý den. Já si tady napíšu vždycky, co musím udělat. Mám tady takovýhle jednotlivý klastry svých úkolů. Vidíte, že já se venuju několika oblastem a vidíte, která mě zaměstnává jako nejvíc, ne? A já si vlastně potom můžu ty jednotlivé lístečky vzít, udělám si třeba sobota, dneska jsem řešila jenom open alt, takže tady nemám vůbec sobotu, jo, nebo třeba tady ve čtvrtek jsem měla spoustu
spoustu jako jiných aktivit, takže jsem si neudělala žádný lístečky, ale jinak si vždycky takhle natáhám ty jednotlivé lístečky k tomu dnu a když už to mám hotový, tak si to zezelením, že to mám, a mám z toho strašně dobrý pocit. Ale současně vidím, který lísteček kam patřil, protože mi tam zůstanou obarvený ty spoje. Jo, takže to je takový příklad, který já dokazuju. Ale třeba k organizaci jsme používali s dětma takovýhle rozpis na konzultace. Zase oni měli sdíly, mohli si napsali si tam prostě svoje jméno. Jo, mohli upravovat a napsali tam vždycky, tady možná ještě nějaký jsou, jo, že prostě to bylo úplně fajn, mám tam ještě nějaký další, ale budu to zkracovat. Práce grafika. Tady jsem, protože chodím do církve, jedný takový malý, mám tam na starosti grafiku, hledal jsem nějaký nový vizuál prostě celkový pro všechny naše materiály. Nevěděla jsem se s tím rady, šla jsem na Pinterest, udělala jsem si vlastně přes výstřižek spoustu screenshotů a vlastně jsem si tady tak jako přemýšlela o tom, co bych mohla pracovat. A vlastně tady vidíte na první pohled, jak jsem o tom přemýšlela, co mě zaujalo a jak jsem vlastně nakonec vzala několik těch věcí, co mě nejvíc přišlo důležitých a začala jsem vymýšlet vlastně tady nějaký vizuál. Vidíte, jak to vlastně postupně chodilo. A tady už jsme se třeba bavili společně s ostatníma v týmu, jsme hlasovali nebo řešili jsme, který vlastně je nejlepší. Takže jsem si tady psala i třeba poznámky ostatních lidí a zvolili jsme prostě tady tu jedničku. Takže to je takový docela dobrý příklad. A použila jsem to i přímo na grafický manuál loga. Takže tady máme logo, tady máme přímo kódy barev, a tak dále, a tak dále. Tak a poslední ukázka je můj osobní web, který je možný si taky nechat vytvořit nebo napsat. Na GitHubu máme k tomu, to by asi řekl potom Pavel víc, jak to tam funguje, protože já jsem si to nechala vytvořit od Víti Kališe našeho. Každopádně tohleto jsem si mohla vytvořit úplně celý sama, což je hrozně fajn, protože ve chvíli, kdy programovat neumíte nebo chcete mít org stránku, třeba zrovna teďka na Redditu jsem narazila na lidi, kteří hledali možnost mít web jako myšlenkovou mapu. Takže já to takhle mám a tady mám pod jednotlivýma těma buňkama další informace a odkazy. Prostě můžu tady mít svoje portfolio, můžu tady mít prostě všechno, co potřebuju. Tady zase mám přímo odkaz na svoji nabídku školení na OrgPad. Tady mám, kdyby mě chtěl někdo přispět. Tady mám zase třeba to je taky hodně zajímavá ukázka, tady mám prostě rozcestník svých kontaktů, takže já třeba rozkliknu ten LinkedIn, jo, takže takhle mě to hodí prostě na moji stránku, což třeba, jestli znáte službu Linktree, tak tohle to vám je krásně jako nahradí. A ještě bych hrozně chtěla ukázat tohle. Moje cesta zkušeností, tohle je můj životopis. A já jsem hrozně měla touhu si tohle udělat, protože vlastně vy, když máte CVčko, tak vy tam máte vyjmenovaný, co jste jak dělali, ale tady. Mně se to strašně líbí, protože já tady mám popsaný normálně v textu, ale já tady vidím, že tady jsem se setkala s kamarádkou a jak to ovlivnilo můj život. A že třeba já jsem se s ní setkala prostě na studiích a potom jsem díky tomu napsala diplomku, která pro mě byla důležitá, ale zase ta diplomka nějak souvisela prostě s OrgPadem a tak dále a tak dále. A tady prostě potom je i můj příběh, jak to bylo prostě tady vidíte ten můj životní osud, ale současně i ty moje zkušenosti a to, co jsem dělala, jak jsem pracovala, co jsem studovala. A mně to přijde jako geniální způsob životopisu. Takže to jsou ukázky OrgPadu a jeho využití v praxi. A teďka mám pro vás aktivitu, ale než se do ní vrhneme, tak si dáme pauzu. Já koukám tady, že někdo chválí můj osobní web, že je boží. Ano, já jsem s ním taky velmi spokojená. Taky jsem Pavla pořád to prudila, že chci tohle a chci tamto. Takže teď už to funguje tak, jak jsem si to představovala. Jo, ale mám už ještě otevřel, abys tam odkaz, co jsem tam postoval v tom chatu.
To ještě prostě jako ukázka zase z jiné strany, my Orkpad používáme na všechno možné u nás ve startupu, jako ať už nějaký biznisové věci a různý dokumenty a účetnictví si v tom ukládáme, nějaký faktury a takové věci, ale i v tom používáme pro vlastně řízení a plánování vývoje. Tady je prostě třeba vlastně problém, který jsem si potřeboval jako uspořádat, jako navrhnout řešení a to je, že my, abychom mohli dělat screenshoty těch jednotlivých stránek, jako to, co vidíte v tom seznamu, takový ty náhledy, tak my běžíme vlastně oddělený server, na kterým běží Puppeteer, vlastně Chrome se pustí, otevře tu stránku, my uděláme screenshot a Chrome zase zavřem. Tak já jsem si prostě naplánoval, jak vlastně takovej ten server celý napsat. Jsem si tady dal různý odkazy, nějaký prostě diskus, že na Stack Overflow, jako ukázky kódu a tak dál. Jsem si to rozmyslel, pak jsem prostě šel a nabouchal to. Takže my takovým způsobem máme ten vývoj rozdělený že po těch tématech a často si v tom dělám to do list, že si prostě věci obarvuju zeleně, když je to hotový a tak dál. Takže to je prostě jedna zase ukázka třeba použití Orkpadu jako ve firmě na nějakou práci prostě v týmu. Jo. Můžeme na tomhle tom dělat ve víc lidech a bez problémů to funguje. My to vlastně používáme docela často, děláme si třeba seznam bugů, že jo, nebo nějakých návrhů, nebo prostě něco, co si myslíme, že je důležitý, takže máme třeba nějakou takhle stránku a postupně to tam dáváme. A je to hodně praktický pro práci v týmu, jakýmkoliv. Tak jo, já bych teďka dala pauzu. My jsme přetáhli o, dejme tomu, takových 10 minut 5 v rámci z hlediska našeho harmonogramu, což je super, protože já jsem tam měla 10 minut jako rezervu. A já osobně té přestávky určitě využiju. Já budu muset si odskočit. S tím, že měl někdo dotaz, tak až se vrátím, tak ho zodpovíme. Ten palec nahoru je super. V tom včetně. Volením dotaz na Pavla. Na některém z těch předchozích opnáltů měl přednášku, myslím, že taky dvouhodinovou, člověk ze stejné branže, školy, a trápilo ho hrozně, že by potřeboval najít způsob, jak tvořit si výukové materiály, nebo co všechno možné, a hledal kontakty tenkrát na, myslím, že to byl loňský opnát, na kontakty na lidi, kteří jsou schopni v rámci softwaráře mu s tím nějakým způsobem pomoct. Víte o sobě? Ne, netuším o světa. Já zkusím dohledat a jestli najdu na vás mail, tak to přepošlu, ty informace. Jasně, když tak můj e-mail je klavík@orkpad.com. Ještě jednou? klavík@orkpad.com. Dobře.
To by bylo fajn, si myslím. To je dobrý. My jsme neřekli, dokdy ta pauza je, ale počkáme, až se vrátí Pavel. My končíme ve 3:15, že? Takže ono vychází to poměrně dobře. Nevím, jak rychle po nás je další program. To asi ví paní... Už není žádný program. To je poslední dnešní program. Prima. Mně jde o to, že když by třeba lidi chtěli ještě... dávat otázky nebo tak, tak jestli je tam potom třeba nějaký čas přes čáru. Jo. Že my se pokusíme to udělat tak, aby nějaký zbyl. Ale... Tak jo. Já doufám, že se všichni vrátili zpátky k počítačům. My teďka máme pro vás připravenou takovou aktivitu, abyste si mohli ten Orgpad ještě víc vyzkoušet zase trošku jiným způsobem. Tak jsem pro vás připravila takové šablony. Já jsem zapomněla, že jsem tam dal ten obrázek. Ano, popis aktivity je toto. Zase se vracíme k Ivánkovi. Budeme se zabývat sami sebou. Já jsem vlastně dlouho přemýšlela, co bych vám dneska tak dala za úkol, abyste si mohli ten Orgpad zajímavě ošahat. Protože my se tady hodně bavíme o té sebereflexi a o tom, že vlastně nějak můžeme se sebou komunikovat, tak jsem se rozhodla pro tohleto téma, že bychom se trošku podívali zase sami na sebe. A je to i z toho důvodu, že já jsem pozorovala u dětí, ale i u dalších lidí, že spontánně vznikají, nebo že si spontánně tvoří org stránku, která se jmenuje já, nebo o mě. A oni si tam vlastně urovnávají svoji identitu, nebo nějaké svoje myšlenky a tak. A já jsem
si takovou org stránku taky vyrobila pro sebe a na základě téhle org stránky, která mě něco na sobě prozradila, jsem vytvořila takovou šablonu pro vás, protože vy jste si dneska už zkoušeli vytvořit něco do orgpedu jako úplně prázdního, malinko jste si ho ošahali, ale teďka jsem vlastně vám chtěla i umožnit tu zkušenost vyzkoušet si pracovat se šablonou a ono to i vzhledem k tomu, že máme omezený čas, urychlí tu vaši práci. Já vám teďka nazdílím do chatu dvě šablony. Mám šablonu pro ženu a pro muže a ve chvíli, kdy vy si na tu šablonu ťuknete, tak vám se vytvoří nová org stránka, ve které budete mít vlastně název té org stránky a vedle toho bude vaše jméno. Takže takhle funguje šablonový link. Já možná ještě, než to udělám, tak vám ukážu, jak se to dělá. Jo? Já zruším teďka tu prezentaci. Tady vpravo nahoře, až budete třeba to někomu chtít sdílet, abyste nevěděli, jak se sdílí šablona. Tady vpravo nahoře, jak je to sdílet, tak když vlastně jdete na odkazy, tak tady si můžete vybrat. Můžete vlastně si vybrat, jestli budete sdílet org stránku s lidma, takže ji budou číst nebo moct ji upravovat. A můžou ji upravovat, i když třeba nemají vůbec účet v orgpedu. Jestli budete začínat s prezentací nebo ne, a nebo jestli chcete vložit do vaši org stránku do nějaké webové stránky, anebo taky do orgpedu, anebo právě odkaz na tu šablonu. Takže to si tady můžete takhle zvolit. Takže jenom takový malý návod. Tak. A já vám teďka pošlu ty šablony. Tak, to je pro ženy. To je pro muže. Není to o tom, že by byla jedna růžová, jedna modrá, ale o tom, že tam jsou čeština. Jako. Tak. A org stránka bude vypadat takhle. A vidíte, že mě se teďka vytvořila nová stránka. Je tady moje jméno. Potom, když se vlastně vrátíte zpátky na domovskou stránku, tak tam uvidíte novou org stránku už vytvořenou. Vidíte tady teďka několik různých lístečků. Já vás teďka naučím jednu ještě vychytávku, která vám pomůže rychleji přeskládávat obsah v orgpedu, protože vlastně ve chvíli, kdy vy teďka budete tady vytvářet nějaký obsah a bude toho hodně, tak už třeba budete potřebovat to vzít. Ono se vám to bude sice roztahovat, ale člověk taky občas potřebuje si to prostě posunout. A funguje to tak, že vy, když mášnete shift, ťuknete a táhnete, tak si můžete udělat takovouhle selekci nějaký části. Když to pustím všechno, tak já potom to můžu vzít a takhle to můžu přesunout vlastně tažením. Stejně tak můžu označovat s kontrolem jednotlivý buňky a můžu přidávat další selekci tím, že zmáčknu kontrol a shift a vlastně udělám zase ten obdélníkovou selekci. Takhle můžu přesouvat část toho obsahu, ale můžu ho i editovat nebo změnit styl. Tady vlastně nahoře vám teďka vyskočilo takovýhle okýnko a tady si můžete změnit, že všechny tady ty buňky budou zelený a budou velký. Jo? Což mě se teda jako nelíbí, takže si to vrátím zpátky. Teď jsem to se nestrefila. No, prostě. Tak. A teďka je na vás, jak si to... Jo, já teďka možná chviličku poprosím, jestli byste nedávali další, aby se vám nestratily ty odkazy, ale vy už tam máte asi možná rozkliknutý, aby se nestratily v chatu. Teďka vy si to můžete rozpracovat úplně podle sebe. Nemusíte to mít tak, že už musí něco být. Můžete to mít úplně, jak vy potřebujete, barevný, rozsáhlý a tak. Na konci, kdo bude chtít, může se třeba pozdílet o tom, co tam pro něho bylo zajímavé. K čemu bych vás chtěla vyzvat je, abyste zkusili hledat souvislosti. Jestli by se nedali ty věci mezi sebou někde navzájem propojovat. Protože právě tam, kde se vám to začne zajímavě nějak propojovat, tak tam vám to na sebe prozvádí, že tam je něco pro vás důležitého. Na konci vám ukážu tu svoji org stránku, která vlastně vedla k vytvoření téhle šablony. A ukážu vám tam, co tam na mě vylezlo. A bylo to pro mě docela důležitý. Takže já bych vám teďka dala čas pro tvoření. A my máme
My máme úplně strašně dobrý čas, což já se hrozně divím, protože vždycky, když mám nějaký seminář nebo něco, tak já prostě nestíhám. A teďka stíhám. Takže teďka budete mít, dejme tomu nějakých, dala bych takových 20 minut na tvoření, s tím, že my tady s Pavlem budeme a my jsme se rozhodli, protože my většinou takhle na těch webinářích to děláme tak, že třeba když jsou lidi, kterým se tvořit nechce a chtěli by se spíš dívat, takže my tvoříme a sdílíme to na obrazovku, abyste si třeba mohli dívat, jak my v tom pracujeme. Takže já si tu šablonu teďka vytvořím, protože já jsem to nikdy nedělala. Já jsem si vytvořila nějakou úplně jinou stránku a na základě toho mě napadlo tohle. Ale už je to docela dávno. Takže já si teďka to zkusím udělat pro sebe a vy si můžete dívat, jak já tvořím. A nebo se nemusíte dívat, můžete si dělat to svojí. A já za 20 minut řeknu, že už končíme a můžeme se o tom nějak pobavit. A během toho samozřejmě i je možný nám třeba položit ještě nějakou otázku nebo tak. Takže bych to teďka tak jako odstartovala. Tak bych se nic nezapomněla. Podívám se. Potom bych právě se ráda o tom s váma pobavila, jestli jste vlastně u toho si uvědomili něco novýho, důležitýho. A kdyby byl někdo, kdo by chtěl třeba se pozdílet s tou svojí org stránkou, tak by to bylo úplně super. Fajn. Ty to, Pavle, budeš taky zkoušet? Asi bych mohl zkusit něco vyrobit, nevím. Mám dotaz, jak udělám takový ten čtvereček, který je jenom obrázek? To, co máte třeba i na té své osobní stránce, ale myslím, že... Jasně. Nedáváte tam nadpis. Jo, dáte to tam bez nadpisu. Pokud chcete, aby to mělo průhledný pozadí, to znamená, aby to nebyl čtverec, ale aby to bylo třeba jako kulatý, tak musíte vytvořit obrázek PNGčko s průhledným pozadím. A to buď uděláte v grafickém editoru, anebo my používáme, jak se jmenuje, Remove Background, že jo, nějak. Jo, to jo, ale když to tam jako vložím, tak se mě to vždycky vloží do toho těla, ten nadpis tam vždycky je... Jo, ale když čupnete vedle, tak ono se vám to, já vám to ukážu možná. Aha, to bude možná lepší. Děkuji. Jo, já tady hodím nějaký zase tu čokoládu třeba, když já teďka mám jiný ten, co? Čokoláda Orpet, už mi bylo, vidíte, no. Když to tam takhle dám, tak ono se to vlastně otevře v editačním, jakoby, módu té buňky. Ona vznikne nová buňka. Nahraj si. Jo, počkej, já jsem totiž to, já jsem udělala blbost. Já jsem totiž tam nepřemýšlím, jo. Ještě jednou. Tak, takhle vlastně je ta buňka v editačním modu a vidíte tam ten napis, ale když čuknete vedle a zavře se vlastně, tak už to vypadá takhle. Jestli to jasný, všecko. A teďka, když jsem ji smazala, tak já ji potom najdu, ten obrázek najdu tady v tom levém horním menu, tak mám tady vlastně soubory. Když si můžu to tam vrátit zpátky, můžu to se smazat. Tak. Thank you.
Tak já už jsem přišel na to, proč nefungovaly ty obrázky z kraje. Protože když tam udělám ten drag and drop, tak se mě nevyplní rozměry toho obrázku a jsou tam nula, jako je tam prázdné místo. A ten obrázek se pak nezobrazí. Asi bere nuly nuly. Takže když jsem ho pak ručně vyplnil, ty velikosti, tak už to funguje. A nebo když respektive úplně prvně jsem šel přes upload, kde se automaticky doplnili ty čísla. Ale drag and dropem Firefox Linux se nedoplnili čísilka a tím pádem nebyl vidět obrázek. No, můžu se zeptat, co to je za obrázek? Jaký formát to má? PNGčko vzal jsem jako Google Images vyhledání a jako drag and dropem jsem ho přetáhl. Jo. Ono by se jako doplňovat mělo a otázka je, jako by, co prostě ta aplikace obdržela. Ono je možný, že místo obrázku jsme obdrželi jakoby nějakou adresu jeho jenom, že ten obrázek se jako nevložil, jakoby data. Ale je to možný. Se jako oddebaguje, když tak nám to prostě můžete poslat, co to jako za obrázek je a můžeme se na to podívat. No. Ok, zkusím vám to pak později poslat. Tak jo.
Tak jo, já bych pomalu ukončila aktivitu, protože abychom ještě měli čas na nějaké povídání. Já jsem tady na sebe napráskala nějaké věci. Nevím, kdo z vás to třeba sledoval, ale samotnou mě překvapilo, co jsem během toho, protože už jako s tím nějakým způsobem mi pracovat a přemýšlet a tak. Jo, Pavel taky něco sdílel, koukám. To potom ukážu, jo. Tak jsem si začala uvědomovat, a tady mám prostě potřebu se to propojovat s dalšíma věcma, je to pro mě důležitý a třeba vidím, že mě to byla... Ups, špatně, tady. Že u mě to třeba i nějaká moje, můj problém, že se neumím moc ocenit a že jsem tomu věnovala docela dost pozornosti, stejně tak jako třeba tady tý mý holčičce z diplomky, kterou bych propojila ještě jako na, to bych možná ještě propojila tady s tímhle. A tak. A prostě, že to jsou nějaký body, kterým jsem se rozhodla věnovat jako první. Některý jsem se rozhodla v tuhle chvíli třeba vůbec neřešit, třeba to, co nechci. A tak. Prostě pro mě teďka bylo důležitější se zabývat jako jinýma tématama. A neměla jsem ani potřebu si to nějak barvit, protože jsem byla v tom modu toho blití. A to bych si třeba, jo, že vlastně teďka pro mě v tuhletu chvíli nebylo vůbec důležitý si to nějak řadit nebo nějak organizovat. Pro mě bylo teďka důležitý opravdu být v tom flow a různě si to tam tak jako nalejvat, ale umím se představit, že vy to můžete mít úplně jiný. Docela by mě zajímalo, jaký to má Pavel. No, to má jiný. A vidím, že pro tebe je důležitý tohle. Hlopé a namyšlené lidi, lyžování. Orpět, já jsem ho tam nenapsala, viď? To je hrozný. Zrada. Ale já jsem tam napsala vás jako tým. Že vidět, že pro Pavla je strašně důležitý orpet a že hodně asi ovlivňuje i věci, které dělá ve svém jiném životě. To by tady chybí propojení orpedu s manželkou, i když ona prostě neměla dost času, veď. Ale když se na to takhle jako podívám, tak mně vlastně přijde, že ze všeho nejdůležitější je vlastně pro tebe to, co máš rád. Protože mi přijde, že to je takový jako centrum, ze kterého všechno vychází. Zase se to tam nějak vrací. Chceš tomu ještě něco říct třeba, jestli jsi u toho něco prožil, jako nějaké uvědomění, nebo jak jsi to jako... Já si v pohodě, tak docela zajímavý experiment si to vyzkoušet. Já jsem vlastně takové žádnou org stránku ještě na sebe nevytvářel. Jak mě to nikdy nepřišlo, tak potřeba. Ale třeba orpet, jako mám zajímavé zkušenosti na psychologické analýzy různých lidí, jsme orpet používali a je to hodně silný. Prostě člověk tak jako by všechno možně tam nahází, vyzná se v tom. A teda i ta sebeanalýza se dá samozřejmě dělat. Mně to bylo hodně důležité třeba při práci s těma dětma, protože se tam odrážely ty jejich témata a jejich způsob přemýšlení, ale hodně i pro mě samotnou. A vlastně i vím, že ze začátku jako našeho vztahu v týmu, že jsem s váma sdílela nějakou svoji takovouhle, že jo, sebeterapeutickou záležitost a vy jste mě jako díky tomu hodně poznali a zase z toho plynuly nějaký další naše rozhovory, které pro mě byly třeba hodně důležitý a hodně mi pomohly v životě, což vlastně v té své stránce mám. Tady zmíněný nějakým způsobem to tady propojený. Chtěla jsem se zeptat, jestli je někdo, kdo by byl ochotný se s náma sdílet o svý zkušenosti, anebo jestli by nám chtěl třeba do chatu poslat svoji org stránku a ukázat nám ji. I když si umím představit, že tam je spoustu osobních věcí, ale kdybyste někdo chtěl třeba. No, jednu máme v chatu, tak jestli ji otevřeš. A jo, mě to nesilo dolů. Jo, jo, jo. No, oni na to nemají autoscroll, takže je to takový trošku ten chat. No, já jsem si toho nevšimla, no. Jo.
Tady mi přijde, že vlastně pan Mirek k tomu přistupoval tak, že si to nejdřív jako všechno pročet a potom se vlastně rozhodl, co jako kam vyjmenuje, ale že pro vás bylo jako i důležitý to, aby to nějak, že tam máte ten obrázek, že to pro vás bylo i takový jako hravější. Že, no. Chcete třeba k tomu něco říct sám? Tam to byla i teda trošku ovlivněná tím, že jsem si zkoušel ty různé technické věci, takže ty obrázky, že jo, třeba a furt jsem ještě teda se dost zamotal, třeba u toho Baví mě, tak se mě to tam furt přeskupovalo a ne tak, jak jsem chtěl, takže tam ten jako takový ten pružinový efekt mě jako vlastně docela dost na chvilku zastavil. Jo. Ale jo, taky jako, když jsem si to přečetl, musel jsem jako nad tím přemýšlet, takže jo, je to super na to přemýšlení, že mě to jako dalo jako na přemýšlení, plus jsem si říkal, odpočinu si když, tak jsem si jako fakt jako musel zamyslet, jako čeho si odpočinu, takže je super, že to jako nutí lidi fakt přemýšlet, jako vyzkoušeno na sobě. Jo, děkuju moc za zpětnou vazbu. Já právě i vidím, ono, já to vidím opakovaně i u Pavla, i u sebe, že jakoby lidi se nejvíc zaobírají tím, co je baví a co mají rádi, že vlastně tam začínají, že je to něco, co je sebe určuje. Že to je to, co nás vlastně žene kupředu jako v těch věcech, co my děláme. Je to docela zajímavé, že jste minimálně jako čtvrtý člověk, u kterého to takhle jako vidím, že tam se toho nejvíc objevuje. Tak děkuju moc za sdílení. Tady máme potom tady. Oh. Jo, a tady už se vidím nějakou tu barevnou semantiku, že vlastně vy jste si to, co je červený, tak je to jako negativní. A zase to máte nejvíc na tom Baví mě, že to je zase pro vás to důležitý. A já jsem teda jako strašně ráda, že to takhle máte, jo, protože já třeba s dětma dělám takovou aktivitu, kde oni mají přemýšlet o tom, co je baví. A ono to bývá někdy docela smutný, protože ono na nich je vidět, že někdy vlastně ten přístup třeba jejich učitelů nebo rodičů, že jim tak nějak jako sděluje, že to, co je baví, není úplně v pořádku a neměli by se tomu věnovat, měli by dělat to, co je nebaví, což často bývá třeba ta škola a tak. A já mám vlastně hroznou radost, že vy, co tady jako dáváte ty své orgstránky, takže je vidět, že to, co vás baví, je pro vás nejdůležitější a že to nějaký způsob určuje váš život. Chcete k tomu sám něco říct třeba? Nějakou svoji zkušenost, jak se vám s tom pracovalo? Jestli tam pro vás bylo nějaký, jo, už vidím zprávu, že se píše. Jo, pan neví, jak zapnout mikrofon, jestli nemáte stejný problém, jako jsem měla na začátku. Jo, zkuste dvakrát klepnout na ikonku sluchátek. Poprvé by se ten zvuk měl vypnout a podruhé už by se vám tam měla ukázat nabídka na sdílení zvuku. Už vidím, že zmizely sluchátka, tak možná je to na dobré cestě, uvidíme. Haló. Super. A už teda, super, díky za radu. A mi to přišlo jako takové sezení u psychologa, prostě sám se sebou si urovnat myšlenky a objevovat nové věci, s čím to můžu propojit. První půlku teda jsem se s tím jako trošku bojoval, než jsem na to přišel, tak jsem spíš sledoval, jak to děláte. A potom už jsem se jako začínal rozjíždět a čím víc jsem se rozjížděl, tak mě to i víc bavilo, že to byla jako taková hra, že se u toho člověk aj trochu jako tak jako sklidnil a odreagoval, vyrelaxoval, takže za mě se to líbilo. No. Moc děkuju za tuhle tu reakci, za ochotu se sdílet. Já už to dám zase na stranu, aby vám to třeba nebylo nepříjemný, že to tady takhle je. Já vlastně to je docela, já jsem třeba o tom tady dneska nemluvila, protože ono těch aspektů ohledně orpedu je spoustu a máme, i tak jsme tady jako hrozně dlouho, že jo, ale třeba já jsem o tom taky mluvila na nějakém svém semináři nebo někde, že v tom orpedu je i jeden takový princip, který třeba popsala umělkyně, teď jsem zapomněla, jak se jmenuje,
Teď mi to úplně vypadlo. To je celkem jedno teďka. Prostě takové jako meditativní, že vlastně i tím, že my že můžeme jako vytvářet tam a třeba i pracovat s tím jednotlivým obsahem a hejbat s ním. Ona ta umělkyně, to je hrozně, jsem teďka zapomněla, jak se jmenuje. Ona měla třeba takovou aktivitu s lidma, že měli třídit zrnka rýže, černý a bílý. A vlastně během toho oni si vyrelaxovali ten mozek a mohli jako nějakým způsobem přemýšlet. A je to vlastně i hodně podobný princip, který se nám děje, když se jdeme sprchovat nebo děláme nějakou monotónní činnost. A ono vlastně, když člověk třeba v tom orpiru pracuje a postupně si to třeba nějak urovnává, tak střídá tu kreativní část s tou jakoby meditativní urovnávací, takovou defragmentační jako v tom mozku. A je to vlastně docela zajímavé to na sobě pozorovat, tady ten aspekt. Tak, já se podívám ještě na další. To jsem zapomněla, to je hrozný. Jo, tady někdo stihnul vytvořit tohle. Nebo jestli už to měl předtím hotový. Tak asi bych možná poprosila pana Petra, jestli... Akorát nevím, jestli pan mluví česky. Jestli se chce nějak pozdílet, o co se jedná. Tak jedná se o jazyk Python. Jo, on píše zprávu. Tady to vlastně máme v podobě té myšlenkový mapy, což vůbec není, jasně, že což vůbec není, to já jsem možná taky měla říct, že to jako není špatně, jo, když vytváříme ten hvězdicový graf, vlastně ten stromový, ale je dobrý vědět, že existují i další a co se v tom odehrává a vlastně potom my můžeme pracovat sami se sebou, když potřebujeme se dostat dál třeba v nějakém tom přemýšlení nebo vymýšlení nových věcí a nových nápadů a myšlenek. Mm-hmm. Tak to jsem moc ráda, že využijete při své studii, to je super, že vidíme, že to využijete v praxi. Tak a tady píše Jindra, že si myslí, že by to mohlo být i nepříjemně mocný nástroj pro human resources. Je pravda, že prostě jakýkoliv nástroj se může v nedobrých rukou proměnit ve zbraň hromadního ničení a ono se to týká i orpedu a já jsem to zažila. Když vlastně učitel například, už jenom ten učitel, když vezme ten nástroj a používá ho nevhodným způsobem, a to především mám na mysli to, když právě nedá dětem tu svobodu, tak ty děti si k němu získají negativní vztah a nechtějí v tom tvořit a vlastně vůbec nemají prostor využít ten potenciál toho orpedu. Stejně tak samozřejmě ten učitel nebo kdokoliv jiný může zneužít toho, co vlastně dokáže v tom orpedu vyčíst. A tak, takže je potřeba, aby ten člověk, který to používá, nějak o tom přemýšlí a umí to používat dobře a efektivně, tak aby to používal i moudře. Tak. A... No, možná jenom já bych k tomu ještě, ale když si třeba vezmete Word a zkusíte si tam sepsat prostě nějaký text o sobě, tak vy vlastně to musíte hodně jakoby přemlátit, jak to máte v hlavě, to prostě předělat a naroubovat to do podoby nějakého textu, ale napíšete prostě nějakou úvahu nebo nějaký popis. Jo. Prostě máte ty jakoby slohový styly, že jo, jak se píše text. No. A v tom orgpedu vy můžete jakoby místo toho vzít ty informace o sobě a prostě jakoby tam přemlátit, takže to je daleko věrnějc. Třeba v těch dokumentech, já nevím, co dáte blízko k sobě, tak to spolu nějak souvisí, jo? Jaký barvy použijete, jak to rozmístíte, co dáte, že je velký a tak dále, máte jako větší svobodu a tím pádem vás to zachytí líp. No? A samozřejmě jakoby to, že někdo se podívá na váš dokument a může vás líp pochopit, může být výhodný, třeba i z pohledu toho HR, třeba najímání lidí, když prostě budu chtít do firmy někoho najmout, tak to zaměstnance chci co nejvíc pochopit a zároveň taky on chce, aby vlastně se na tu pozici co nejvíc hodil, aby prostě já neměl od něj očekávání nějaký jiný, než má on a potom by to prostě nefungovalo. Takže to jako může být velice výhodný pro obě strany. No. Na druhou stranu jako samozřejmě dává vám to prostě silný zbraně. Takže jako je to, a to je, myslím si, jako s každou technologií prostě takové, že jako... Mm.
Tady právě, že je to i díky tomu, že tam máme tu obrazovou část, jo, která nám pomáhá to pochopit. Já jsem chtěla něco říct, už jsem se to měla co, protože mě tady hrozně baví sledovat ty změny v tom reálném čase, jak na to upozorňoval Vítě, že tady vidíme. Takže takhle to vypadá, když vlastně spolupracujete na nějaký stránce s nějakým kolegou, tak vlastně vidíte, co ten druhý dělá. Když vznikne třeba nová buňka, tak se tam prostě objeví a tak. Tak a ještě vím, že Jindra ještě píše zprávu, tak počkáme, až to dopíše, abychom mohli reagovat. Nemyslel jsem to negativně, spíš tak, že člověk díky Orpidu schopný velmi rychle jít do hloubky. To je pravda. A je zajímavé, že to odhalili i ty čtvrťáci sami od sebe. To mě jako hodně překvapilo. A kluci ještě navíc, jo, který jako řešili, jediný, co řešili, tak byl Fortnite. A najednou prostě říkali, hele, kámo, já jsem tě jako víc poznal. To bylo fakt dobrý. Přesně tak, no. A týká se to i na samotný. Já jsem slíbila, že ukážu vlastně ty svoje ty. Já jsem se líbila, že ukážu vlastně tu svou stránku, kterou jsem začala tvořit. Jak se to jmenovalo? Já jsem si to nepřipravila, protože mě to napadlo až teď. Takže já to musím někde najít. Nemůžu to najít. Jo, aha, jo. Díváme se židlí a klávesnicí. Tady to je. Tam je moje orgstránka. Jsem vytvářela, to byla vlastně taková, já jsem chtěla udělat nějakou webovku o mně. To bylo ještě předtím, než jsem měla ten web. Tak jsem chtěla, aby se mnou lidi mohli jako poznat, jako jaká jsem. Takže vracíme se k tomu kolu, že jo. Takže já myslím, že tady z toho chápete jako můj mozek. A proč jsem tam třeba napsala, že mám hyperkreativní nebo hyperaktivní mozek, takže to jsem já, prosím. Takhle to vypadá se mnou. Ale taky vidíte, že to, co mě nejvíc určuje, zase je to, co miluju, že k tomu se to všechno vztahuje, že to tam je takový jako výrazný. Já jsem si toho všimla právě až potom, jsem říkala, jo, hele, tady, jako, tady jsem to viděla právě zmenšeně, jsem říkala, jo, tady se to všechno takhle svažuje k sobě. A pak mám ještě jednu org stránku, kterou ukazuju právě dětem, když je školíme s prototýpkama, což je organizace, ve které ještě taky působím. A tam právě s nima dělám myšmapku, což je, vlastně používám ty principy Orgpedu, ale akorát na papíře. A ukazuji jim tam jo, tohle. A tady já jsem to udělala tak, aby to bylo fakt hezky vidět. Že jen tady vždycky vysvětluju. To je poslední věc, co řeknu, pak to ukončíme. Kdo bude chtít mít nějaké otázky, tak budu mít otázky. Tady vlastně jen vždycky říkám, my se bavíme o tom, co je baví, proč je to baví a jak to spolu souvisí. A já jim vždycky říkám, já jsem vždycky chtěla být malířka. A myslíte si, že jsem malířka, nebo ne? Oni řeknou, nejseš a to. A jim řeknu, ale přesto jsem si splnila svůj sen. A já jsem si uvědomila, že jsem si ho splnila díky tomu, že jsem si uvědomila, že to malování je jenom jeden ze způsobů, jak já můžu tvořit. A to, co já nejvíc potřebuju, není malování samotné, ale je to tvoření. A já jsem si to právě uvědomila i díky Orgpedu a tady je to v tom hezky vidět. Jsem udělala vlastně pro děti takovou jako ukázku. A dala jsem tam i nějaký ty obrázky a takový. Tady mimochodem i vidíte třeba embedovanou org stránku, kterou můžu vlastně přímo takhle v tom používat, takže můžu mít i zanořený mapy. A tady mám i embedovaný Spotify a prostě dají se tam dělat různý takový blbinky, to máte v té org stránce, co jsem vám tam na konci, co jsem vám tam dávala do chatu. Teď se dostávám k tomu, co jsem vám slíbila a že mám pro vás nachystaný. Když tady všechno zavřu. Koukám, že Bam už někde zmizela. Tak kdybyste měli prostě nějaký dotazy nebo cokoliv, tak
No, já jsem hrozně šikovná, protože jsem si zavřela samozřejmě to. Dobrý. To je prostě, když mám toho otevřenýho moc. Já jsem, dobrý, ty jsi už tady mluvil o dotazech, viď? A já jsem chtěla tady poskytnout tohle. Jo, tohle. Já jsem vám slíbila, že na konci vám poskytneme materiály. Máme tady vlastně, to je fotka vlastně, máme tady nějaký návody, vlastně ty mini návody do začátku, potom tady jsou ty pokročilý návody, máte tady kontakty na nás. Nezdílíš obrazovku. Aha, jo, děkuju. Takže, tak, tady to máte. To je, teď je to lepší, když tam ten QR kód, že jo. Můžete si to sjet QR kódem, anebo si to obsat takhle, je tam takový krátký link. Máte tady tu galerii použití odpadu ve škole, máte tady články, které jsem napsala na metodický portál RVP, kde jsem vlastně popisovala dopodrobna to, jak jsem pracovala s odpadem od začátku až do konce. Vlastně, no, velice tam je dlouhý popis takový, jak jsem vlastně s tím odpadem pracovala, jako proměňovalo moji výuku a můj vztah k dětem a tak. Jsou tady nějaký videa zajímavý. Potom tady je ještě zajímavá org stránka o tom, za čem si stojíme, protože jsou v odpadu nějaké věci, které třeba lidi přichází a říkají, že by to chtěli jinak a my říkáme, hele, my to takhle chceme nechat, protože jinak bychom zrušili nějaké věci, který, na kterých nám záleží, například třeba to automatické vystřelování větví a takový. A to je asi tak nějak všechno. A samozřejmě, kdybyste cokoliv, kdokoliv, kdykoliv potřeboval, tak nám můžete napsat na support@orgpet.com, což napíšu do... Doprčit. Ještě jednou, jo. Teď jsem tam udělala chybu a nemůžu to smazat. Tak, už jsem zvrkla. Tak, teď je tam správná adresa, ale jinak ji najdete i tady v té org stránce, kterou máte pod tím QR kódem. Tak. Tak jo, a teďka, protože my už jsme to přetáhli trošinku a stejně vás je tady ještě spoustu, takže to máme jako velkou radost. Chtěli bychom vám dát prostor, pokud má ještě někdo nějaký dotaz nebo něco, co by nám chtěl říct, nějaký svůj názor nebo cokoliv, tak můžete. Ale protože už máme přes čas, tak bychom to chtěli tak jako oficiálně uzavřít a rozloučit se s váma. Moc vám poděkovat, že jste přišli a jsme opravdu rádi, že jste tady byli, že vás tady bylo tolik až do konce. A moc doufáme, že vám Orgpet pomůže v životě a že vás bude bavit ve všem, co děláte, v čemkoliv, co děláte a tak. No, díky moc za dotazy a zajímavé připomínky a poznámky k tomu. I my moc děkujeme za skvělou přednášku, workshop, že jsme si to mohli všechno vyzkoušet. Já jsem si taky začala tvořit Orgpet. Já věřím, že spoustě z návštěvníků dneska to otevřelo nové obzory a že Orgpet využijí i v budoucnu. Takže ještě jednou děkujeme a případně, kdyby se chtěl ještě někdo na něco zeptat, tak určitě, jako i když už oficiálně ten čas vypršel, tak tím, že po nás není žádný program, tak ještě ten prostor je. Děkujeme za zpětnou vazbu v chatu. Děkujeme Pepovi. Ano, to je náš cíl, aby to bylo co nejjednodušší. A pořád na tom pracujeme, pořád tam je ještě spoustu věcí, které nám přijdou zbytečně složitý a chceme to designersky ještě nějak vyladit. Se objevuje spoustu zpráv, to se zrpá. Jsem moc ráda, že vám to přišlo zajímavý. Jsme rádi. Nás baví o tom mluvit, takže... Ráda se stalo.
Budu tam hledat ještě, přemýšlím, co jsem tam. Koukám, jestli tam je, teď mě napadlo, jestli by tam byl ten tým taky. Takhle ono je, když se vlastně projedete veřejné stránky v Orpedu, tak tam najdete i spoustu dalších jako věcí, které jsme vytvořili. Je tam právě třeba i ten tým. A já jsem to ještě nehnedla, ne. Jo. To je taková věc. Kdybyste se o nás chtěli dozvědět víc. Tak a tady otázka. Ještě bych si dovolila otázku, zda má někdo z uživatelů zkušenost s konkrétním využitím v programku v psychoterapii. Jo. No. Vlastně konkrétně v psychoterapii nevíme. Bylo by fajn, kdyby to jsme měli nějakého takového člověka, se kterým by se o tom dalo mluvit. Nebo nevím, jestli třeba Vítě nebo někdo, jestli nemá nějakou zkušenost. Ale my jsme to třeba, já jsem to, protože třeba moje rodiče se věnují poradenství, tak vlastně jsme to využívali i tam, že to bylo docela zajímavé si udělat třeba o tom člověku nějaký materiál. Tak tam to bylo docela v prima, že jsme se to udělali. Ale určitě bychom to rádi dostali. To je právě i problém toho, že my potřebujeme to k takovým lidem dostat, aby se oni o tom dozvěděli a začali se o to zajímat. A abychom potom vlastně od nich i potom měli tu zpětnou vazbu a ty zkušenosti. Ale dobrý, že se to děje, že třeba já jsem zakládala na Facebooku skupinu OrgPetStorming, která slouží ke sdílení různých nápadů v Orpedu a vlastně k tomu, aby se lidi mohli ukázat, jak ten Orped používají. A když jsem to založila, tak jsem procházela ty veřejné org stránky. A ono, já nevím, jak je to dávno, to může být tak půl roku, nevím. A vlastně od té doby toho hrozně moc přibylo. Hrozně moc různých jako oblastí, kde to lidi používají, že to není jenom školství. I když v tom školství je to zatím nejvíc. Takže si myslím, že narazíme postupně na nějaký, ale bylo by to fajn, no, to bych chtěla právě mít nějakou zkušenost. Je tam, ano, je tam spoustu veřejných materiálů o psychologii, ale to je zpracování jednotlivých okruhů studenta psychologie. Jsou to materiály pro studium psychologie, tam jsou. Což je asi malinko něco jiného. Bylo by zajímavé sledovat změny v práci na určitých tématech. Teďka asi bych potřebovala upřesnit, jak je to myšleno. No, možná, že teď mi to nedochází. Jo, takhle, jo, jasně. No, jo, no. A což třeba, jako jsem i vnímala právě sama na sobě, třeba jak mám tu org stránku, co jsem vám ukazovala, já už jsem ji asi zavřela, prostě tu modrou velkou, tu zamotanou o mě, tak já jsem ji třeba měla veřejně, ale já už jsem ji zneveřejnila, protože už je neaktuální, protože spoustu věcí už se mi tam proměnilo. Potřebovala bych si to udělat znova, nebo si to předělat, udělat si kopii třeba, udělat si jinak. Že už jsem to jako viděla, že se mi spoustu věcí v životě rozvinulo a vyvinulo jinak. Mimochodem, tady ještě zajímavý, my to třeba používáme na komunikaci s doktorama, že prostě člověk jde k doktoru, je teď prostě nějaký těžší problém, tak si to prostě jako rozmyslí dopředu, prostě vyrobí na to dokument a tomu doktorovi se pošle a jako řada doktorů toho dělo cení, kteří s tím jako měli dost problém, ale řada z nich to prostě vlastně jako ocenila, že velice rychle zjistějí vlastně anamnézu, třeba moje obvoděčka prostě vždycky pošlu prostě dokument, ona si to projde a pak už prostě
v té ordinaci vlastně řešíme ty věci a ne jenom, že se tam předávají dobu informace. Takové věci to prostě používáme. Tady si, jako myslím si, že by to bylo zajímavé, ale ono si prostě ukáže, že to jakoby je užitečný univerzálně na všechny oblasti lidské činnosti a práce, takže prostě není žádný důvod, proč by to někde nefungovalo. No, protože ten nástroj jakoby prostě on je vlastně vytvořený tím, že Zdeněk Hedrin prostě nakoukal, jak funguje lidský mozek. A do toho nástroje to je prostě zachycený. No a současně vlastně, jak jsem tady ukazovala tohle z toho, tak jenom takový ty jako úplně vyloženě praktický principy, že se tady něco otvírá, něco spojuje, že my máme jako nějakou psychologickou část a tohle, ale pak tady je prostě jenom tohle, že tam můžete mít ten to-do list prostě už jenom. Jo. Takže je to fakt hodně univerzální a jako my třeba často říkáme, že je to nástroj na všechno, že to používáme na všechno a lidi často si řeknou, a jako to přehání a tak, ale jako vidíte teďka, proč to říkáme. No. A samozřejmě jsou věci, který, jako na které si vezmu něco jiného, ale jinak jako já mám v Orkveru teďka, jak to bylo, tak možná 600 dokumentů. Já jsem rekordman. Přemýšlíte i o menším předplatném než standard? Víťo říká, že ne. Možná, jestli by k tomu mohl někdo z vás něco říct. No, mě jenom napadlo, že je velký skok mezi tím free a standard a že nevím, jestli bych ten standard jako takhle využil jako plně při takovým, jako tolika kapacitách, které se tam nabízí v tom. Než bych si to třeba více ošahal. No, k tomu předplatnému, že on se dá, ta free verze se dá používat nějakou dobu, tam si to prostě můžete rozkoušet, jestli vám to jako funguje, vyhovuje. A pak prostě máme ten standard, tam asi ten jako hlavní rozdíl je, že prostě si můžete neomezeně vytvářet dokumenty. Co se týká toho místa, tak jsou lidi, kteří tam nahrávají těch souborů hodně, že tam mají prostě nějakých několik třeba gigabajtů různých souborů nahraných. Ale obecně třeba na ty obrázky se toho místa jako nevyčerpá tolik. No a prostě je to jakoby cena, kterou my jsme nastavili s tím, že pro školy máme výhodnější předplatní, že si to může celá škola zakoupit pro všechny učitele a studenty a ta cena vychází velice výhodně. Snažíme se vlastně podpořit školy. No, současně vlastně je to i tak, že jsme v začátcích a vlastně ono, ta cena, která vlastně, nebo ta částka, která jako nám zůstává, je výrazně nižší. Aby mohl ten vývoj nějak dále pokračovat, tak potřebujeme nějaký příjem, který vlastně my jsme spoplatňovali až na začátku nebo na konci srpna, že jo. A do té doby bylo Orkvet zadarmo a vlastně vývojáři jsou absolutně bez příjmu, takže je to teďka takhle v začátcích. Bylo to hodně dlouho promýšlený, i třeba radili jsme se i s dalšíma odborníkama, který se věnují digitálním nástrojům ohledně těch cen a tak. Děkujeme za pochopení. Cena je vždycky citlivý téma. No, možná k tomu ještě stojí říct za to, že ono je na internetu prostě je spousta služeb, které se jako tváří, že jsou zadarmo. Jo. A prostě jako lidi se nějak zvykli hodně na internetu, že všechno zadarmo a co, jako to, ale ono prostě vlastně nejde mít jakoby vlastně kvalitní slušné věci bez toho, aby se za ně platilo. A hodně se jakoby v souvislosti s těma online službama hovoří prostě o tom, jak oni jakoby sledují ty data těch všech uživatelů a prostě, že tam není soukromí a tyhle ty věci. A to si myslím, že je vlastně aspoň z mýho pohledu menší problém. Větší problém je, že ty služby typu Google, Facebook, nevím, YouTube podobný, oni mají z hodiny vašeho času strašně málo peněz.
A to způsobí, že aby oni maximalizovali svůj zisk, tak vás musí všemožnýma způsobama prostě manipulovat, abyste u té služby co nejvíce dělali a jako rozmrdávali svýho času. Takže jakoby, co se možná někdy zažili, že si prostě jdete na YouTube pustit nějaký video a pak prostě uběhly 3 hodiny a vy tam furt koukáte na nějaký video, protože ten systém jako jestli on nás psychologicky, oni to naučili prostě, oni chtějí jako maximalizovat ten čas, tak vás psychologicky manipuluje, abyste u toho seděli. No. A to je prostě vlastně něco, za co pak ty všichni lidi platí svým časem a tím, že vlastně toho v životě nedosáhnou tolik a reálně jakoby ta cena, kterou, ta částka, kterou té firmě ten člověk tím sezením několik hodin před, já nevím, YouTubem nebo Facebookem vydělá, je strašně málo. Jo, kdyby místo toho prostě tu částku zaplatil, tak by na tom byl daleko líp. Takže vlastně naše snaha je, že my děláme nástroj, ten nástroj je placený, snažíme se, aby to bylo co nejlevnější, co jde, ale zároveň prostě měl by být placený, protože když nebude placený, tak dlouhodobě to povede k tomu, že naše cíle budou úplně jiný, než co by ty lidi, co používají WordPad, chtěli. Jo, prostě a lidi, co používají WordPad, jsou naši zákazníci, to je jakoby to hlavní. Jinak ještě bych chtěla, ještě jsem přemýšlela, když tady ještě tady docela dost lidí, čekáme ještě třeba, jestli někdo bude chtít něco říct, tak jsem přemýšlela, co bychom tak ještě mohli říct, tak jenom chci říct, že jsme na sociálních sítích a pokud nás budete sledovat, tak se dozvíte vždycky o všech novinkách, na čem pracujeme, co jsme udělali, co jsme změnili a nebo ze zákulisí nějaké informace, takže určitě vás chci vyzvat, abyste se koukli na naše socky. A teďka Vítě tam nazdílel tu stránku, kterou bych chtěla nějak jako taky. Ona je jako dostatečná, ale už je stará a já bych ji chtěla udělat hezčí, takže nikdy udělám hezčí. Už tak to možná ukáž. Jo, asi jo. Ona je teda i pod tím QR kódem, jo, ale takhle to vypadá. No. Máme prostě, kde všude jsme na Discordu, tam vlastně jsme asi takový nejvíc ukecaný. Je to vlastně hodně, to slouží k tomu, abyste si s námi mohli povídat, mohli nám hlásit, co nefunguje, nebo prostě tam nazdílet nějaký memíčka a takový. Ale potom pravidelně dáváme obsah na LinkedIn, na Instagram, na Twitter a na Facebook. Donedávna ještě i na Reddit, tam jsme se rozhodli pro trošku jiný způsob používání ty sociální sítě a na YouTube máme nějaký videa, až někdo bude mít zase čas nějaký udělat, tak tam budou nějaký nový, třeba tutoriál nebo jak se vytvořit různé věci, ale furt jsem se k tomu ještě nedostala, takže ono to bude, dobré. A potom tady máme ještě ten WordPad Storming, akorát je teďka asi dobrý, nemám tam nic úplně zásadně soukromýho. Takže tady vlastně vidíte, že jako třeba učitelé sdílejí nějaké svoje práce. A bavíme se o tom, takže takhle to tam vypadá. Takže určitě se můžete jít přijít podívat. Tak, tady jsou nějaké zprávičky. Jsou to takový ty zprostý, že ne? Tak jo. Já ještě bych dala chviličku, jestli se nikdo nějak neozve a potom bych to asi ukončila. Tak, ještě nám tam někdo něco píše. Dneska to vidím na kebab. Děkujem, to je super, to mám radost.
Tak jo, tak já bych to možná už ukončila. Tož.